a z ní jsem v rukách stočil hák prostě. Bylo to asi tak 20 vteřin. Na to, abych spustil dolů lano s kotvou, zaháknul, přivázal, skočil, sjel dolů a skočil z týzí dolů. Tam měl druhý lano, to nešlo skočit, jo, to už bylo taky tak vysoko. Tak jsem musel skočit a zkuste si někdo skočit do tmy, když nevíte, kde ta země když přijdete v Praze do policejního muzea, tak, tak tam je lanok, s kterým se utíkalo z Mírová. Josef Kot jako je naprosto úžasný malíř, jo. On, on, maluje neskuteční obrazy. Konflikt na silnici, on strčí do chlapa, ten chlap spadne, dobře, zvedne se a jde pryč. Za tři měsíce tenhle ten člověk zemře ve vězení, v nemocnici, a policie to vyhodnotí tak, že za to může tenhle ten můj známý, který do něj strčil před třema měsícema, znásilňoval holky, ženy tak přišel do toho vězení a v tom vězení to byli ty nejposlednější, to byl ten největší odpad. Ty jsi mnohem větší hajzl než já, protože já jsem sice vrah, ale já jsem zavraždil svoji ženu, která mi byla nevěrná. A ona je kurva, ona si to zasloužila. To jsem přišel mnohokrát. A já říkám, Pepiku, ale chápeš, ty jsi zabil svým dětem, si zabil maminku. Já se omlouvám, že takhle se vyjadřu, já normálně nemluvím prostě. Takže tyhle ty kreatury skutečně si představte, že jste ve vězení, takový lehký pák chodí a provokuje vás. A provokuje vás. A on vás provokuje, dělá na vás ramena. Partnerom mojich videí je už tradične zečo.sk, aktuálne tam ešte stále prebiehajú akcie do výšky až 15% na uzlavnený tovar. Podobne naštuduj sekcie s so označkami ako Marina Militer, čo je značka talianského námorníctva, alebo sekcie s so označkami ako Alpha Industries, čo je zase značka americké armády a keď dobre popozeráš, najdeš tam nádherné kusky za skvelé ceny. Aktuálne sú tam 15% zľavy na uzlavnený tovar, štýlová zimná čiapka k každej bunde zadarmo, alebo si kúp 3 trička a štvrté máš zadarmo. Vy už zlaví, takisto aj promokód, aby si vedel a dostaneš dodatočnú zľavu na celý svoj nákup. Dodanie máš do dvoch dní, nákup nad 50 eur a nezaplatíš absolútne žiadne poštovné. Naozaj neváhaj, navštív tento shop a vychytaj všetky dobré akcie, ak sa chceš naozaj dobré a štýlovo oblečení. Zetcho.sk ponúka štýlové obločenie značky napríklad Lamborghini alebo Wrong Friends. Odporúčam nakúpiť bundu, mikinu alebo tričko za skvelé zlavy pre seba alebo svoju priateľku. Brata, manžela, otca. Zdravím vás, moje jméno je Vlado, vítajte na kanáli, aby si vedel, vítam hlavne nových divákov a na veľké reakcie, ktoré vyvolal predošlý diel, mimochodom o ľuďom, ktorých zaujíma príbeh Jiřího Kainka, odporúčam si pozrieť predošlú čas, kde jsme chronologicky přišli do určitého bodu a toto je pokračovanie, kde chceme vysvětlit vlastne veci, aby sme mali ten príbeh kontroverzný, dýchberúci a zaujímavý úplne celý. Takže ak vás zaujíma celé toto dianie určite si pozrite aj predošlý diel. A dnes budeme pokračovat. Já ještě raz děkuji pánovi Mikajinkovi, že pral opět pozvani a přišel k nám do ní, tak do studia. měl cestu. Vítám vás. Zdravím vás taky. Moje jméno je Jirka, nebo Jiří, jak chcete. Aková novinka pro vás, pro všechny. Dělám si to trošku legraci jako vždycky. Přijel jsem z Brna do Nitry. Myslím si, že cesta docela příjemná, takže se těším, dáme druhou část rozhovoru. Třeba se vám to bude líbit. Naposledy jsme prebrali vlastně celý, příběh, príbeh, ako začínal tento príbeh. Přišli jsme až po vaše odsudenie, všetky tie peripety ohľadom toho prípadu, všetky tie obstrukce, tu nejasnost vyšetrovania, to ste opísal. A teraz vlastně by som chcel nadviazať na tie vaše slávne povedzme úteky a celkovo to väzenie ohľadom toho máte mnoho nám čo povedať, aj ľuďom čo to zaujíma, tak bychom se mohli k tomu dostat. Vás v roku 1998 odsudili a v roku 2000 byl ten nejslavnější útěk o vás Mírová. Ale nebyl to samozřejmě jediný. Vy jste utekli, tuším, Alebo si sa... Pokusili? Nebo jsem se pokusil aspoň, Áno, tak, tak, nebo jsem se aspoň pokusil. Ono, ve skutečnosti je to tak, že já jsem vlastně skutečně jsem utekl z věznice z Českých Budějovic. Tam jsem utekl. Z věznice ve Valdicích, tam jsem neutekl, protože jsem se nedostal už ze střechy kde jsem byl, až do civilního prostoru. Ale byla nechybalo. A to už je opravdu, to bylo, to bylo o vteřinách. A takový, ten úplně ten nejlepší útěk tak byl skutečně z A předtím mě taky jako obvinovali z toho, že jsem se pokusil utíct z věznice na Borech v Plzni, ale to vůbec není pravda, to je výmysl. To, to, prostě nic takového neexistuje, to prostě nic, takovýho neexistuje, to prostě nic takovýho neexistuje. Tam se odehrála taková úplně podivná, taková podivná fakt věc, kdy kdy já jsem tam přišel, mě tam dali do vazby, byl jsem na celé s jedním klukem a ten měl na celé nůž a nůžky a takovéhle věci a já jsem říkal, jak je to možné a on říkal, no to je v pohodě, to, ten dneska, to je prostě ten žádný problém, to bylo prostě v těch 90. letech a říkám, a jak se to docílí, já chci mít vlastní nůž, nepotřebuji tady si krájet jídlo tvým nožem a on říká, jo, to není problém, až bude nákup, tak řekneš, tak mi sem přijedou, poslovíš je a ty nákupči ti to koupí přijela paní, která rozvážela ty nákupy po celách a děla, přijímala objednávky. Vedle ní stál bachař. A já přímo před tím bachařem se ptám, ty paní, říká mi, ty paní kantýnský, říkám, je možný, abyste mi koupila otvírák, abyste mi koupila nůž na krájení cibule takový. A říká, jo, jasně, to se tady normálně běžně dělá. A ten bachar stojí vedle, před ním ona přijela objednávku, všechno v pořádku. Za týden mi přinesla objednané zboží a když mi to zboží dávala, tak bachaři vedlení. ní, pokažte, co to, ta pan, co to tomu panu Kaňkovi dáváte. A ona říká, no to si minule objednal. A oni zabavili ten nůž s tím, že ona mi chtěla propašovat nůž do cely. Udělali, udělali, z toho obrovský případ. Skončilo to u soudu. a, a tu paní nakonec jako měli jako odsoudit za to, že mi chtěla propašovat nůž do cely, protože já jsem se chtěl pokusit o útěk. Je to absurdní, nesmyslný, hloupý. Já u toho soudu jsem to vysvětloval, říkal jsem tam, říkám, ale jako my všichni tady víme, že nic takového se neodehrálo. Vy jste si vymysleli případ, který neexistuje. No a tam jsem se dozvěděl, že vlastně nešlo vůbec vůbec o žádný nůž. O šlo, šlo o to, že oni tu paní Kantinskou neměli rádi, že ona tam těm vězňům nosila věci, které údajně neměla. Tak oni využili mě a přeze mě jí vlastně soudili, že ona mi chtěla něco propašovat a já jsem měl proti ní svědčit, že mi teda pašovala nůž. A já jsem to vysvětloval, že prostě nic takového se nestalo. Ale to pak nikdo nechce slyšet, a prostě v finále bylo takové, že. Paní Kantýnská se snažila mě propašovat nůž, abych já mohl utéct. A takhle to se pak vytváří, takovýhle se vytváří fámy, nesmysly, liži, prostě nic takového se nestalo vůbec. Když chcete podporí, tak nakupujte merch dole pod videom, klikni na link, Češi majú svoj link, Slováci majú zasa svoj link, nakup merch, podporíš mou tvorbu a já o to viac môžem prinášať vám kvalitné videá a dlhšie videá. A môžete nějak v stručnosti opísať, alebo v stručnosti to najposlednejšie z tých vašich útekov vlastně. Jeden čas vám podaril, povedzme, na polovicu, jeden se vám podaril, že ste sa úplne dostal mezi ľudí. Len teda iba na chvíli a jeden teda na 41 dní. Ano, takže a začnu za těma českýma má. Já jenom k tomu řeknu, že já jsem to samozřejmě už mnohokrát popisoval, dokonce jsem o tom natočil video, a dá se to různě dohledat. Jo. Ale tady pro vaše posluchače, diváky, tak to schrnu rychlosti. já to aby to mali komplexně. Jasně, jasně, výbej, takže to vezmu. Já no, no, jasně, že poznám váš případ. Ano, takže přivezli mě do českých Budějovic do vazby. Tam jsem v těch českých budovících byla taková zvláštnost. V českých budovících je to tak, že tam je soudní budova a vazební budova, je to propojený, jo, takový to, co bývá občas v krajských městech, tak tam přesně mě ubytovali, byl jsem sám v celé zavřený a na vycházku mě vodili jednou za den na, dvacet, na čtyři, pardon, jednou za 24 hodin na jednu hodinu na vycházku. To je ze zákona, to má každý právo, ať je ve vazbě, ať, ať tak je tak, tak, tak to asi bude skoro všude. No a, takže tam mě od, vodili mě na střechu, což je taková zvláštnost, že budova a na té střeše bylo udělaný, byly udělané čtyři koje, takový prostě čtyři prostory, kam ty, vě, ty vězně, kteří byli na vazbě, tam, tam je chodili nechat nadýchat se čerstvého vzduchu. Takže žádná zelený, žádný páč Ne, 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 ne a to dokonce tam, tam prostě nebylo nikam vidět, prostě vysoká zeď. Iba vzduch, a nad, nade mnou, nade mnou vlastně, když jsem se podíval, tak byla železná konstrukce a ta byla potažená pletivem. Takže tam se nedalo vůbec nic. A ta konstrukce byla tak vysoká, aby se na ní nedalo jako dosáhnout samozřejmě. No a jelikož já jsem kdysi hodně sportoval, že jo, tak když jsem se rozeběhl, tak jsem vyskočil a došáhnul jsem. Při tom výskoku jsem se chytil té konstrukce a dostal jsem se až k tomu pletivu. A oni mi tam jako svazovali, pak mi tam vždycky jako jsme se dohadovali, rozvazovali. No a po nějaké době, po nějaké době jsem říkal, no tak tady by to bylo docela vtipný, tady z té střechy vlastně utíc. Takže, takže to bylo, aby se tomu rozuměli, bylo to tak, že byla, byla, prostě budova, nahoře na té střeše, ta budova pokračovala dál, vlastně byla taková nadstavba ještě udělaná. Takže jako keby mury okolo. Ale... Ne, a byly prostě čtyři, byly, byly prostě takhle byla ta budova a tady byly Čtyři místnosti a čtyři místnosti. A nad těma místnostma, nad těma vycházkovýma dvorama, byla ještě další část budovy a na ní takhle chodil bachař do kola, ta byla prosklená a on prostě chodil do kolečka a pořád koukal na ty, na ty vězně, kteří byli v těch vycházkových dvorech, tak on takhle chodil do kolečka. Takže ono trvalo určitou dobu, než on to obešel, a zase viděl toho vězně, který byl zase v tom jednom koci. Takže já jsem počkal v momentě, kdy on byl nade mnou a když byl nade mnou, tak udělal ten krok stranou, už na mě neviděl, tak já jsem vyskočil na tu, na tu konstrukci ocelovou, tam jsem se přitáhnul a to pletivo jsem roztrhnul a roztáhnul jsem ho a tou dírou jsem prolesl na to pletivo a když tenhle ten bachař takhle byl na té druhé straně, tak já jsem na tu jeho jeho kukaň vlastně, takovou tu budovu, kde on pro, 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 pro prostě procházel, tak jsem byl nad něj na tu střechu nad něj a po té střeše jsem přešel na další budovu a na další budovu a tam jsem po hrozmosvodu sjel dolů, po, po, normálně po svodu až jsem se dostal do prostoru, kde, který byl vlastně mimo tu věznici, tam jsem přeskočil plot a byl jsem vlastně v civilu. Ale pravda je taková, že on mě už viděl na té střeše, jo? na té střeše jsem byl nad ním, mě neviděl a když jsem se dostával z té jeho střechy na tu další střechu, tak tam už mě viděl, jak tak už volal vysílačku o pomoc, jo, a, a tak dále. reagoval, že střelal Ne, a to už nešlo, protože já už jsem byl, já už jsem byl tak dal, že jo, to už nešlo ani no. vlastně, jo. A já jsem tím chtěl říct, že. Celý, celý tento útěk se nepovedl vlastně ze dvou důvodů. Já jsem k tomu nikoho neměl, žádný pomoc. A když jsem když se jsem skočil dolů z té střechy, nakonec dostal jsem se na silnici, tak tam třeba přijelo auto, kde mladí lidi z toho auta vystupovali. Tak já, kdybych jenom příběh, sebral bych jim to auto a odjel jsem tím autem, tak by mě těžko chytali. Ale já prostě nemám rád to násilí. Jo. Já to násilí nepoužívám. No. A tady přesně to, co se ptáte, střílel na vás. Já jsem si klidně mohl počít. Jak jsem já se dostal na tu střechu tak jsem vlastně byl u okna, tak bylo celý, jak to to prosklený, otevřený, a ten bachař, jak tam chodil s tu brokovnicí, tak já stačilo, bych ho chytil, vzal si tu brokovnici a zase to mohlo být všechno jinak. Bylo by to jednodušší. Ale já dělá. prostě tyhle ty věci nedělám, jo? ty mi jsou nepříjemné. Já samozřejmě, když mě někdo napadne, tak se bráním, to ano, ale abych sám na někoho utočil, tak není to můj styl. Já prostě takhle nepracuju, nefunguju, nikdy jsem žádný loupeže nedělal. Paradoxní je, že jsem byl odsouzen za loupe, že jsem přepadl policii, ale fakt je taková, že policie přepadla mě. Ale to zda se, tady Rozbírat. To je na dlouho, jo. Ale ten útěk, takže ten útěk skončil tím, že já jsem se dostal do civilního sektoru. Tam jsem navíc jsem to v těch českých budovicích neznal, ještě ke všemu. Jo. Takže jsem šel od té ta je, tak, je u řeky, takže jsem šel k řece, přešel jsem most a teď už oni mě tam jako ze všech stran jako pronásledovali, sjížděli se tam policejní auta a skončilo to tak, že byla tam nějaká výstava, jestli se nepletu, tam byl docela dav lidí a teď oni křičeli, jako, že, že, jsem uprchl a že jsem zabil sto lidí a bůh za za ty nesmysly, takže tam nějaký chrabrý občan mě jako chtěl podrazit nohy. No takový tam bylo prostě divný Celý. A tak se to je podarilo, tak, tě, že tak, zastavili. Tak, takže mi tam zatkli a já jsem se teda nebránil nějak a odvedli mě zpátky do té věznice a zase jsem tam byl v té věznici dál. A zase pár to jen dokazuje, že byste chtěl, že se obráníte. Jako... Ale říkám znova, jo, tak víte, třeba tam, já jsem byl neozbrojený, ten policajt tam na mě střílel mezi těma lidma, střílel, oni to pak se chtěli jako zaretušovat s tím, že říkali, ne, že to není pravda, zase těch, těch světků a těch lidí tam bylo strašně moc, takže oni nakonec nemohli nic, nakonec teda přiznali, že teda na mě střílel, rozumíte, prostě lidi tam, prostě dav lidí a tam policajt běží a střílí na mě, já jsem neozbrojený, no taková trošku komedie, no, ale, ale mohlo to dopadnout tragicky a samozřejmě by to bylo o tom, že já za to můžu, že jsem si dovolil u té zvězení. No, a te, te, takhle, takhle, myslím, to stačí schrnout tenhle ten útěk z Českých Budějovic. Uh, už jsem říkám, už jsem to popisoval mnohokrát a jsme k tomu něco natočili i. Jo, a ten, ten útěk byl taky byl vtipný, jako, byl vtipný, akorát, že nedopad, tak, jak měl dopadnout. Ale zase to bylo je... úplně taky jako je v jednoduchosti krása. Tak, taky... ano, ano, bylo to, bylo to jednoduché a oni prostě tam nevěřili, že je možný, že se někdo na tu konstrukci dotá, dosta, dokáže dostat a že to pletivo dokáže prostě odstranit. Že? Ale to muselo být všechno strašně rychlé. No, takže no byl takový, byl, byl, byl to prostě dobrý. No. A potom nasledoval ty valdice, Taky ty poloviční. polovičný. Ano, a pak ve valdicích byl útěk, který taky, to bylo taky zajímavý, tam v tom, že uh, tam mě drželi na takovém oddělení, to bylo, tam se říkalo čtvrté oddělení, a byly tam, tam byly okna, které byly strašně vysoko. Jo. To znamená, když si představíte, že vězeňskou postel nebo postele, které byly na vojně, to všichni znají, co byly na vojně, to znamená takové ty, to železné ty tady. plechové železné postele. Tomu, na tom byla další postel, to byl znamená dvoják. A takže když já jsem vylezl na ten dvoják nahoru a stoupnul jsem si až na tu konstrukci té postele, tak teprve potom jsem došáhnul na to okno. To okno to bylo, to byly, ty okna vysoko. byly, to byly prostě takový, to je stará kartouza, kartouzianský klášter, že Taky to byly ty původní cely pro ty mnichy, co tam byly. A oni tam měli udělané ty okna až pod stropem. Takže dostat se k tomu oknu už byl jako celá problém. Asi je málo světla bylo v teď celé. No, to, to jako... To jako na psychiku nevklídá nějak dobře, ale dobré, to jsem odbočil To To já. nemá cenu celku Ahoj. řešit. A Takže já jsem se dostal k tomu oknu tak, že jsem musel na tom dvojáku, vylít na ten dvoják a stoupnout si až na ten dvoják, na tu konstrukci nahoru a teprve pak jsem došáhl na to okno. A tam jsem se vytáhl a na tom okně byly mříže, taky jako, jako hodně silný mříže a ty mříže jako samozřejmě to nebyla nějaká kvalitní ocel, ale, ale ocel to teda nějaká byla, že, jo, ale ne úplně kvalitní. Takže jsem si říkal, tohle to přeříznout nebude problém. A nade mnou, nade mnou ještě bylo jedno patro, to byla ta nástavba zase a tam byly ty další cele. Ale tady to mělo ještě tu nevýhodu, že na tou celou, kde jsem byl já ubytovaný, tak nade mnou byl takzvaný režim. To znamená, ty dvě okna nade mnou byly zase bachaři, kteří tam vlastně sloužili, a chodili na ty kontroly a otevírat dveře a tak dále. Jo. Takže já jsem říkal, uříznout tu mříž bude strašný problém, protože když se tam bude řezat, tak nikdy nevím, jestli ti bachaři nade mnou v těch oknech jsou nebo nejsou. Ano. Bylo by to všechno slyšet. Takže jsem musel počkat, až bude pršet. Protože zase na druhou stranu pode mnou byly garáže a ty měly plechovou střechu. Takže když začalo pršet, tak to byl takový rachot, že v tom, že tam bříš, jako bylo jednoduchý, to nebylo se slyšet. A já zase tě to má pláně s nějakým pilníkom? Alebo... Ne, s, no, s, no, úplně obyčejnou pilkou na železo. Tam jsem nevymýšlel nic zvláštního, protože tam zaprvé se na tu pilku na železo byl trošku problém a protože jsem byl kontrolovaný, hlídaný, že jo. Takže eh, dostat... povedat, že eh, jako se vám to podarilo už či nechcete? Je? Jo, to, víte co, některé věci se neříkají stále. Rozumím. Protože, víte co, ještě mě třeba zavřou a budu třeba někdy potřebovat. <laughs> Nikdy ne... Samozřejmě, můj cíl jako je nedostat do vězení, ale víme, že v životě se může stát úplně všechno. A. Takže zase některé věci je dobré úplně neprozrazovat, protože nikdy Já nevíme, jestli se nám budou ještě třeba hodit. Jo? Tak, tak, sice doufám, je mi dneska 60, doufám, že nebudu muset už nikdy utíkat z vězení, jako nechtěl bych, ale když se ta situace nastane, nastane naskytne, Je doba, tak, že... tak bych chtěl, mít, chtěl bych mít nějakou šanci ještě třeba. Dělám si z toho legraci samozřejmě. A takže tu, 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 pilku jsem tam nakonec dostal do té a pak tam byl další problém. Že já v té cele, tam, to, byla, to, byl ten rok, to byl někdy ten rok 96, myslím, nebo tak nějak. A to jsem v té cele jsem byl s dvouma lidma. Jeden se jmenoval Zápotocký, a druhý se jmenoval Husák. Jo. Vždycky si z toho všichni dělali srandu, říkali, a pan Kajnek sedí s dvoma prezidentama, ha, Zápotocký a Husák. A to byly takový dva, opravdu takový zmeci, Ten, ten Zápotocký, to je něco neuvěřitelného, naprosto něco neuvěřitelného. Ten Husák o tom ani nebudu mluvit, to byl takový ubožák. A ten Zápotocký, to byl fakt jako, to, byl, to byl, člověk, který bydlel na vesnici a na té vesnici, jako mladistvej, myslím, dokonce, zabil sousedku dostal nějaký trest, vyšel z vězení, přišel domů a šel zabít druhou sousedku. Jako starý babičky. Jako. A tu, když jako zabíjel po tak k ní vles normálně v oknem, ona byla v koupelně, tak oni tam škrtil v rukavicích, myslel si, že je mrtvá. A zase vylez a šel domů. Jo? Hned vedle v baráku prostě. No a pak přišli tam lidi k té babičce a ona se probrala a oni řekli, kdo ti to udělal? No náš soused Péťa. No tak Péťu zavřeli a dali mu 14 let na, podruhý. Je, a tenhle ten zmetek tam tak prostě jako jo, se tam pořád, říká, jako, jako, jako tak se to, to mohlo stát takový. Já mu říkám, no kdyby se to tělo nenašlo, by to, to mě nenapadlo nikdy. Jo. To se nikdy, mě to nikdy nenapadlo. A a já mu říkám, no tak kdyby se nenašlo tělo, tak tě nemůže odsoudit, ale když tam to tělo je, no tak tě soudí. A navíc ty paní se probrala, no tak jako co chceš, jako. Říkám, seš obyčejný ubožák, zmetek, já řeknu to, co co jiný slova. Nehodí, jo, a jeho, prostě tady se ani nehodí říkat opravdu ty výrazy, co tyhle lidi jsou zád, to se no. ani nehodí. No a představte si, že oni ho potom, oni ho potom po mnoha letech zase pustili znova a tenhle ten zápotocký, ten přišel domů a šel zabít třetí babičku. Jako, to prostě nechápete, co to je za kreaturu. Jo? Co to je to za to kreaturu. Živali, pouštět, a, jako. No ale pozor, a oni tu mrtvolu opravdu nenašli tentokrát. On se poučil a já jsem mu řekl, že ji nemají najít. Tak si to, mě to mrzí, jako, mě to mrzí. A, ale, a oni ho odsoudili na doživotí. Já jsem říkal, jak ho můžeme odsoudit, když nenašli já mrtvolu, ta paní mohla žít. Já vám, že to já jsem nevěděl, pak jsem zjistil, postupně času jsem zjistil, že on šel prostě zabít sousedku a protože to byl opravdu, opravdu idiot, tak on ji tam mordoval a tam bylo tolik krve, že oni, když prostě dělali potom expertízu, tak zjistili, že z té zavražděné paní vyteklo tolik krve, že ona prostě přežít nemohla. A navíc tam byla ještě jeho krev, protože on, jak je, prostě, jak je to idiot naprostej, tak on pořezal i sám sebe, takže, takže, oni měli jeho krev a krev tý paní. Já se omlouvám, že se nad tím usmívám, ale já jsem zažil fakt tak strašné věci, že tohle je morbidní, ale, ale já jsem prošel fakt něčem, něčím, kdy, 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 ten humor a, a to, co ani normálně lidem připadá vtipný, tak fakt jako se bere jinak. Takže znovu musím říct, že tady toho zápoteckého odsoudili na doživotí, přestože Neexistoval neexistovalo tělo obětí. ale protože tam té krve bylo tolik, že řekli, ano, ten, kdo tady byl zavražděn, tak ten nemohl přežít. Tak proto Zápotocký dostal do životí, přestože nebyla nalezena oběť. A oni ji potom za dva roky našli na skládce, někdy přehrabovali skládku a tam našli tu paní teda po dvou letech. A on, a on, sedí má do životí, že jo. A tenhle ten hajzl, tenhle ten hajzl skutečně, tak když jsem já vyšel z vězení, tak jsem to o řekl, tohle to, co říkám vám, tak jsem řekl do kamery, co si o něm myslím, a on na mě podal trestní oznámení, že mě, že, jo, že mě, dostane zpátky do vězení za že ho pomlouvám, že je sráč. Promiňte, že to takhle řeknu. Takže za to jsem jako měl být vyšetřován že jsem řekl o někom to, co je. Jo. No a tenhle ten zápotocký byl se mnou tenkrát v tom roce 96 na celé s Husákem. A Prostě těm lidem se věřit nedalo, jo? ale já jsem říkal, dobře, tak jsem počkal, až ten husák se dostal na díru, protože měl pořád nějaký problémy, takže ho ty naší celý vzali a střetli ho na díru. A zároveň jsem ale čekal, zároveň jsem čekal na to, až bude pršet, jo? To, Až bude prostě pořádná bouřka. Jo? Takže jo? abyste byl sám, a Takže byl já přečalo. jsem, no ale sám jsem tam být nemohl, takže jsem tam byl s tím zápotockým. Ale s tím zápotockým jsem se domluvil, že teda uteče taky, že utečeme oba dva. A takže ten zápodský, že ano, že utečeme spolu, že on jako taky, že jasný, tak, tak jsme se to připravili. A když teda, když teda skutečně, když začalo konečně pršet, jsme čekali, strašnou dobu, ale pak to vyšlo tak náhodou dobře, že i ten husák tam nebyl na té celé, byl na díře, to znamená na oddělení výkonu kázenských trestů, takže ten tam nebyl s námi, takže s tam byli sami dva. Tak jsme narafičili ty postele, takže to vypadalo to, co vidíte ve filmech, jak to vidíte ve filmech, takže to vypadalo, že ty lidi tam spějí, protože každou hodinu chodili bachaři kontrolovat. To i to je tam nějaký jsme. A takže přesně, tak. takže jsme dali kýbl jako boto a jo, vypadalo to, že tam teda někdo leží, tak jsme to prostě vymysleli, narafičili. Já jsem mezi tím připravil lano, protože jsem věděl, tam protože totiž o to, že když jsme se stýceli, jako jsme uřízli tu mříž, jsem ji uříznul, utrhnul jsem ten zbytek, že jo, dal jsem ten prostor, aby jsme tam prolezli a vylezli jsme, vylezli jsme na tu střechu té garáží, ale teď nad náma bylo ještě jedno patro, na který jsme se museli dostat, že jo. A tato patro jsme museli vylíst a tam byly ten takový spáry, řekněme tak, já nevím, 2-3 cm, do kterých se muselo rukama za tě, po těch spárách vylíz nahoru a kolem těch oken těch bachařů prostě. A dostat se zase na střechu vylíz. Jo? Takže zase takový kaskaderský takový kousek. A já jsem viděl, že ten západ to nedokáže, tak jsem připravil lano a že prostě ho vytáhnu nahoru na tu střechu. Že jo? Takže my jsme se tam dostali oba dva, byli jsme domluveni, jak to uděláme. Já jsem byl nahoru, pustil jsem mu to lano, ať se přiváže, a on jak prostě poleze, tak já ho potáhnu a to už pak dokáže, že jo? Už mu to, to, to jeho tělo prostě ulehčíte o polovinu a, já a já on už pak pomůže. Jo, to... a takže... No ale on to stejně nedokázal, prostě se bál a že to nedokáže, tak nakonec, hele, já na to kašlu, já jdu zpátky do cely. říkám, no dobře, ale, ale, nemůžeš jako jít zpátky do cely a tvářit se, že teď koncem utek. Neboj se, neboj se, já budu spát a ráno, až bude, až bude budíček, to znamená, až se rozjednějí sirény, že máme vstávat, tak já pak se začnu divit, kde seš, že tady nejseš a pak a tě hledají. Takže jsem říkal, dobře, tak jo. A pravdově je, jo, já musím říct, pravdou je, že on to tak skoro udělal. Akorát, že to neudělal úplně přesně, jak jsme se domluvili. Budíček byl někdy ve 4.50 a on tenhle ten zápotocký, prostě zmáčnul ten bonzák, bonzák to je prostě signalizační zařízení, v každý cele je, celé je hláska, takže když se něco děje, vězení může zmáčnout prostě hlásku a přiběhnout bachaři, co se děje, jestli umírá, neumírá, jestli ho někdo zabíjí a tak dále. Jo, to, se prostě, to, je v každé celé. No a takže jsme takhle byli domluvení, ale tam byl ten problém, že já když jsem se na tu střechu dostal, západovský šel zpátky do cely, tak já jsem musel kdybychom měli plány, tak bych vám popsal přesně jak. Musel jsem prostě obejít část toho vězení po střechách, jsem obešel a musel jsem se dostat na místo, kde je takzvaná motorová brána. Do toho vězení ve Valdicích je motorová brána. A na té motorové bráni to bylo udělané tak, že u té motorové brány byly tři špačkárny de facto. Jedna zvenku, jedna vevnitř a pak byla jedna, která byla na konci koridoru, takže tam na to místo viděli tři tři lidi na špačkárnách. Ale to pořád nevadilo, protože já jsem to měl vymyšlený tak, že na tu motorovou bránu byla taková malá zítka, takže já jsem ze střechy sjel na tu zítku, na ní bych skočil a z ní bych skočil přímo do civilu a co už znamenalo, že dva bachaři na mě už střílet nemohli, mohl na mě střílet jenom jeden z té velké špačkárny, ale já jsem to měl vymyšlený tak, že bych běžel takovým směrem, že on by to měl prostě strašně složitý. Ale řekl jsem tohle to disknu. Takže já jsem to celý obešel, jenomže pak byl problém, že já jsem musel přes jednu střechu, abych se dostal na jiný nádvoří, projít střechou. Takže já jsem vlez vytířem do střechy a z té střechy, abych se dostal na další střechu, tak jsem musel uh, oddělat několik tašek a z těch... Potom zase ty tašky jsem oddělal, tak jsem zase, ab, abych zase mohl vylít z druhé strany, tak jsem zase to musel udělat takhle. A to jsem udělal, ale tam byl takzvaný druhý nádvoří. A na tom nádvoří, tam byl ten problém, že jsem to měl vymyšlený, že prostě ti věz... pardon, ti bachaři chodí každou hodinu na kontrolu i kolem toho vězení, vevnitř vězení, pořád se to kontroluje, pořád tam někdo chodí, ano. ale oni místo, aby dělali svoji práci, tam já jsem vlastně, můj útěk z Valdic se nepodařil proto, protože vězenská služba nedělala, co měla. To je takový paradox, jo. Protože oni stáli na tom nádvoří a místo, aby dělali obchůzky po hodinách, tak oni stáli na tom nádvoří a tam měli vzduchovku a na tom kostele stříleli holuby. Takže v noci tam stříleli na holuby. To bylo tam, použité v tom filmu bylo, u vás. Tak, ano, a to trošku to bylo upravené, že brokovníci a tak bylo, dál. Bylo, ale, ale oni, ta, by tam stříleli nemohli, že to by bylo rachot, jo. Hej. Ale oni měli vzduchovku a s tou vzduchovkou prostě stál na nádvoří a stříl holuby. A já jsem nemohl vylít na tu střechu, protože oni by mě to bylo osvětlený. a já jsem potřeboval za tou, to byla štítová střecha. Ale a... si světili na ty holubou, jako aby. A, o, to... Ne, ne, tam šlo o to, že já jsem potřeboval se dostat, abych se dostal k tomu místu, z kterého jsem mohl utýct, tak jsem musel po tom řebenu přejít Prostě přes určitou střechu, abych se dostal na to místo, z kterého se dal utít. Ale nemohl jsem mít po tom řebenu, protože by mě viděli z té špačkárny, která byla na druhé straně. Já jsem za tím řebenem, když si takto představíte řeben, tak já na tom řebenu jsem se takhle musel držet rukama a ručkovat po tom řebenu z té druhé strany, přes aby... Zohnutý, mě... aby ale, ale z té strany, kde jsem ručkoval já, tak tam byl ten dvůr s tím kostelem, kde ti bachaři neměli být, ale oni tam střídali ty holuby. Takže já jsem to nemohl udělat, protože oni by mě viděli, jak tam předučkovávám. že jo? Tak já jsem... Tam, já jsem, čak, ček, tam jsem čekal několik hodin, než oni přestali střílet ty holuby. A to byla ta ztráta několika hodin, kdy ten zápotocký si mohl myslet, že se mi podařilo utíct, aniž si toho někdo všimnul. A on místo prostě, aby počkal teda do těch e, 4.50, tak on po čtvrtý hodině zmáčknul toho bonzáka. A já, já teprve v tu dobu začalo pršet. Tě, před tou čtvrtou hodinou začalo pršet. Ti bachaři se sebrali z toho dvora, zmizeli. Já jsem v ten moment vylez na tu střechu, předučkoval jsem, dostal jsem se až na tu motorovou bránu. A když jsem chtěl přeskočit na tu motorovou bránu, že s ní se asi jedu dolů, tak se všude rozezněly sirény a, a, řev a bachaři a celý to obklíčili a já jsem ne, ne, neměl kam utíkat. Kdyby nestřelili holubou z vtedy? Samozřejmě, přesně. Kdyby nestřelili holubu, tak třeba by mě zastřelili, to je možný, ale na 90% jsem byl přesvědčený, že tam tudy takhle uteču bez jediného výstřelu, bez ničeho. Protože on si toho ten Bachar totiž nemusel všimnout, rozumíte? Tam jde o to, že on si nemusel všimnout toho, jak já jsem sjel po té střeše, protože já bych po té střeše takhle potom šířil sjel dolů, tam byla taková krátká zítka, na ní bych dopadnul a z ní bych skočil přímo do civilu. A oni, jak, tam, jak to tam hlídali křížem, tak oni si to prostě všimnout nemuseli. Jo? Uvědomte si, že ti lidé tam slouží roky a roky a roky a nic se neděje. To samý byl úspěch vlastně Mírova, že oni tam roky slouží, a nic se neděje, že oni tam roky slouží. Že prostě. mali by být no. na to připraveni, ale v podstatě No ne nemůžu, ne nemůže přece pořád koukat a říkat, a teď někdo uteče, teď někdo uteče, teď ne. Ne, to je přece blbost. Ale nějaký nějaké preventivní cvičení. A pre jo, tak utečku. samozřejmě, no samozřejmě to, to, to simuluje nějak? no, to mají samozřejmě natrénovaný všechno, no ale, ale prostě si vemte, že tam 20 let nikdo nic neudělá, no. že jo. No tak jako co tam ten člověk dělá, si tam uče, a čtou si tam a Bůh ví, co tam dělají, že jo. A v těchto vězeních se v minulosti, tuším iba jednému, vášmu kamarátovi, co jste s video, Ludva, on opisoval nějaký útěk. To je něco jiného, na to, je, někde, to je někde jinde. Ale no, z těchto vězení to... nikdo se o to ani nepokusil. Jediný, co je, jediný útěk, jediný útěk, který existuje z Mírova, když se vrátíme k Mírovu. Jo, když se vrátíme k Mírovu. A to jsme u těch Valdis teda uhnuli. Já bych ty Valdice ještě nejdřív dopověděl rychlostně. Určitě, jo? určitě. Já ale tak jsem chtěl pomývat, že vlastně se to nikomu nepotřebovalo pro tím, že tím, Jo, jo, je, právě... je to tak. Vždycky, vždycky jsou s tím nějaký problémy, no, s těma útěkama. <laughs> ale, ale Uh, a ty baldi se skončily vlastně tak, že já jsem teda už nemohl, já jsem nemohl prostě se do toho cílu dostat, protože tam všude už to bylo okličený bachařem, který měli zbraně. No tak nemůžete nic dělat, že jo? Takže nakonec to skončilo opravdu tak, že, že, oni čekali, pořád mě hledali, nemohli mě najít a já jsem tam ležel prostě v, tak, prostě takovém žlabu de facto, kde se, kde se stýkali dvě střechy a tak tam já jsem ležel, čekal jsem se, začal rozhodním a říkám, tak to je otázka chvíle, než, než přijdu na to, kde jsem. A nemohl jsem nic dělat. No a když, to, když teda samozřejmě mi tam objevili, tam jsem, tak přišel, přišel pan Kuřát, to byl zástupce ředitele a on říká, tak, tak slezte dolů, já říkám, no jasně, co bych tady asi tak dělal, že jo? říkám, tak mi ten dejte žebřík, on jako, no když jste dokázal vylít nahoru, tak se dokážete slít dolů, říkám, dokážu slít dolů, ale poničím vám to vaše vězeníčko a budete se zase nešťastný. Ne, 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 klidně slezte a tak. A teď jsem slyšel, jak se tam domlouvali, jako dole, jak mě zbijou, že jo, protože když uteče vězení, tak oni něho zbijou, takže se 14 nepostaví, jako za že jo, a tak. A takové věci to se nesmí. A říkat. Vězni, aby no, vězni, no, samozřejmě. No a tak jsem jak se jak mě a, ten kuřátko se mi líbil, jak on jim říká, no, ale až si dolů, tak se ho nikdo ani nedotkne. A oni, ne, ne, musíme mu dát. A, a, kuřátko říkal, no dobře, ale tak my ho tady zbijeme a co budeme dělat potom? A oni, ale jak, jsi, jak, jak to myslíš? A on říká, no, protože je sám v celé a když ho vyvedeme na vycházku, jak ho dostaneme na vycházku z té cely? Otevřeme, otevřeme dveře celový, to znamená to jsou ty pancéřové plechové dveře a za ním je katr. A mezi tím katrem, jo, ten katr a zatím jsem já jako v té celé. A oni přijdou a přes ten katr mě svazovali vždycky. A on říká, no a když vždycky ho někdo bude muset svázat. A když on teda bude jako fakt jako naštvaný, a budeme ho tady mlátit, no tak u nás taky bude mlátit. Tak co, tak nás tam bude zabíjet jednoho po druhém, protože my tam přijdeme, chytne vás za ruku a přes ten katr vám ulomí ruku a on nás tam zabije přes ten katr, že jo. Kdo ho bude svázat? A oni, no jo. A tam se prostě ukáže to, jaký ty bachaři jsou. Že jo. Samozřejmě, že i mezi, i mezi bachařema jsou slušní lidi. To, samozřejmě. Jako všude. Jako mezi policajtama, mezi soudcema, mezi státníma zástupcema. Všude jsou slušní lidi. Ale taky jsou tam ty druzí. A to je ten problém. Teď možná víte, zase stíhají ve Valdicích zrovna několik vězňů, že, pardon, několik bachařů stíhají, v Rýnovicích stíhají bachaře, ve Světlí na Sázevu stíhají bachaře. Za poslední dva roky už ve čtyřech věznicích stíhají bachaře za násilí na vězních. Jo? to, co si no. někteří lidi myslí, že to neexistuje, samozřejmě to existuje. Akorát se ty lidi vždycky kryli navzájem. No a takže, takže tam to proběhlo tak, že oni teda Dobře, takže já jsem byl asi fakt jediný vězeň, který měl takovýhle útěk z Valdic, který ho nikdo nemlátil, který ho mě odvedli, odvedli mě na celu a dobrý. A tím jsem měl chtěl říct, že, že samozřejmě u těch z vězení by bylo dobrý, kdyby nic takového neexistovalo, kdyby nic takového existovat nemuselo. Jo? Ale u nás třeba zase je to tak jako, jak, jak, fakt jako, jak to je ta, ta taková ta ubohost česká, jo? Kdy, kdy nestačí to, že vás někdo odsoudí. Jo? A ještě zase mají vymyšlený paragraf, jako na to, to měli soudruzi už a samozřejmě demokrati to převzali, že oni vás odsoudí a když vy si dovolíte proti tomu něco udělat, tak vás zase soudí hnedka znovu, že jste, dají vám tzv. maření úředního rozhodnutí a za pokus o útěk vám můžou dát až pět let trestu navíc. Jako vlastně takže vy když jste, když jste si dovolil utíkat z vězení, tak jste si dovolil utíkat z vězení, kterým třeba jste neprávem, tak oni vám dají pět let navíc ještě. Třeba v Německu je úžasný, jako tam přece jenom, já nechci tady jako říkat, jako jak Německo je skvělý, ale v německém trestním řádu nic takového neexistuje. Německo, tam to funguje tak, že vám řeknou, ano, když někdo utíká z vězení, tak je to naprosto přirozená věc. Ani zvíře nechce být zavřený v kleci. Takže když někdo chce utíct z vězení, je to naprosto přirozený. Ale my jsme tady od toho, aby jsme mu zabránili v tom. A pokud on přitom nikoho nezraní, nikomu neublíží, tak za to nemůže být trestaný, za to, že chce utíct z vězení. Když to Češi to mají udělaný tak, Kdybyste si chtěli z vězení, tak si to, musíte si to rozmyslet, proč dostanete pět let navíc hnedka. Samozřejmě u doživotního vězně je to v celku jedno, ale když má někdo pět let a utíká z vězení a bude zase pět let, tak je to docela smutný. Že? Tak na doživotí vlastně může iba získat ten vězení. Tam, jako, no, tak, tam je to zase tak, že oni pak samozřejmě mu budou vyhrožovat, že nepůjde na podmínečné propuštění a tak a tak dále. Tak dá, a ta motivace těchto účeků, samozřejmě víme motivaci a určitě to probereme útěku to z mírová. A motivace těchto byla z toho vězení. Ne, tak v té době v té době já jsem samozřejmě uvažoval úplně jinak. Jo. V té době já jsem uvažoval tak, že, že je třeba utíct, že tam není možný se dočkat nějaké spravedlnosti. To jsem byl o tom takhle přesvědčený. Jo. No. Ale já chci jenom, když se dá, dostaneme k útěku z vězení. Jo. Útěky z vězení v České republice de facto žádný neexistují. Jsou tady, je tady pár utěků, kterých bychom mohli popsat, ale o tom není tady náš rozhovor. Ano, jo? To je ale mimo, zase, ale jo. většinou je to tak, většinou je to tak, najednou si pustíte zprávy někde a slyšíte, utekl vězeň, všichni po něm pátrejte, je strašně nebezpečné, takový ty hlouposti. A pak se dozvíte, že ten vězeň prostě nikde neutekl. To většinou jsou lidi, kteří mají tři měsíce, šest měsíců, takový směšný tresty. A ta věznice, tyhle ty lidi musí využívat na práci mimo věznici. Takže oni jdou a sekají trávu třeba vedle věznice. Nikdo je nehlídá, oni prostě se pak zase vrátí, že jo, protože mají pár měsíců, proč by někam utíkali. Ale některý ty kluci, protože mají problém se sebeovládáním a mají problém vlastně se vším, no tak on tam seká trávu, že jo, teď si vzpomene, že by chtěl vidět maminku, no tak, Položí sekačku a jde maminkou domů. No. A oni němu přijedou tam ho, jako tam ho vyzvednou a bude zovou zpátky, ale dělají z toho, že utekl uprchl vězeň. A média se toho chytnou a mají prostě obrovský případ a, a dělají to, jak uprchl vězeň a všichni se bojte jo. a to jsou, to jsou fakt ty nesmysly. Jo. To, jsou, to jsou věci, které žádný útěky nejsou. To, to prostě nejsou útěky. Útěk je, když musíte něco někde překonat a nějak na to vyzrát a, a prostě opravdu se dostat z útěku. Nebudeme se bavit o útěku z Leopoldova. 90, kdy tady Ta přitom, přitom zemřeli ty bachaři a tak dále. To je zase něco jiného, jo. to je něco úplně jiného, ale moje utěky byly vždycky o tom, že tam nikdo nikomu neublížoval, nikdo nikomu nic nedělal, jenom jsem se chtěl z toho vězení dostat, to je všechno. A zajímavé, lebo poznáte film Plán útěku, tam hrál tu Samozřejmě, šem, stálovné, samozřejmě šat, On se sa tím živil vlastně, jo, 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 že jo, jo, jo ano, ano, ano. Že on, on, on zjišťoval, slabiny toho systému, ano. měli odhalit a oni ho potom samozřejmě to podrazili. to je taková paralela s vámi, že... <laughs> <tějí> <súději> Dobře, dostaneme se teda k tomu nejslavnějšímu útěku, určitě lidi to zaujíma asi navíc. To jsme na Mírově, jsme na Mírově po do, roce 98. Tam po dvou rokoch tuším. Tak ano, a tam jde o to, že jenom ještě se vrátíme teda k tomu, že Zmírova se podařil jeden jediný útěk za celou dobu, a v roce a to se bavíme o roku 76. V roce 1976 se tam opravovala zeď, nebo něco takového se tam dělalo, ale hlavně to bylo o tom, že tam tři vězni měli volný pohyb natolik, že oni se k té zdi normálně dostali. Jo. Můj případ je o tom, že já jsem se žádný z nikdy nedostal. Jo. Já jsem byl prostě uvnitř toho vězení a k té zdi jsem se nedostal. Musel jsem se k ní dostat tím způsobem, jak jsem se dostal, to znamená, že jsem se na něj musel spustit polaně. jo. No. Ale tito vězni v tom roce 76, tam byl prostě úplně jiný režim, to všechno fungovalo jinak a oni se k té zdi normálně dostali. To znamená, oni nemuseli překonávat žádné překážky, je dostali, jen prilis, vlastně dostali se, se ke zdi, kterou prostě ano, jak přesně říkáte, prostě vlastně se rozhodli, že ji přelezou, skočej do civilu. Takže když ji přelezali, tak na dva už stříleli ti bachaři, takže ti ani tu teď nepřelezli, jednoho hnedka zabili, ten druhý se zabil, myslím, tím pádem zpátky byl postřelený. A ten jeden jediný dokázal přes tu zeď teda se dostat, skočil dolů, tam ho ale měl, myslím, že měl prostřelenou nohu, jestli se nepletu, ale tato ruku do ohně nedám, ale byl taky poraněný. A on On z toho hradu sešel dolů po ten hrad a tam nějaký bachař, který tam bydlel a byl myslivec, tak ho tam zatknul a odvedl zpátky do vězení. Takže on se dostal z té věznice, ale hned ho tam odvedli zpátky. Jo. Takže to byl jediný útěk z Mírova, který se de facto jakože podařil, ale proběhlo to takhle, jak říkám. A bylo to tak, že ty děti se dostali, dostali se prostě k té zdi bez, nějakých, bez problémů, bez nějakých zábran. A když já jsem potom byl propuštěný, tak se ozval právě jeden z těch člověk a hrozně to zlobilo, že, že, prostě hrozně se chtěl prostě jako předvídat, že, že, já si vymýšlím, že není možný, aby mě se ten útěk podařil takový. To samozřejmě ten útěk, když, když jako proběhl, tak mnoho lidí mluvilo o tom, že ten Mírov zná a že není možný, aby se mi to podařilo, aniž by mi pomohli ti bachaři. jo, a víte, to jsou takové ty řeči, kdy lidi si neumějí představit, že by něco dokázali, tak to nikdo dokázat nemohl, to prostě nejde. A to jsem právě chtěl říct už na tom začátku, že když jsem potom se dostal zpátky do vězení a, a, chodili mě ti policisti vyšetřovat, tak oni vždycky říkali, říkali, víš, tohle je takový kousek, který se nikdy nikomu nepovede a ty už, budeš, už se zapsal do historie tady vězeňství, bude to prostě vždycky o tom, že ty seš ten, kdo utekl z Mírova. A jak si to dokázal, to je prostě nepředstavitelný. No je úplná, lidi, to, lidi, to, lidi, to, to nepochopí nikdy. Jo, mi říkali, když to vyšetřovali, říkali, víš, to je prostě nepochopitelný. To lidi nebudou tomu nikdy věřit, že jsi to mohl takhle dokázat. Vždycky tam budou ty podezření, že někdo ti pomohl. Jo, takový tam byli ty bachaři, co tam sloužili dřív, tak já jsem tam sloužil, to není možný, z Mírova se utíct nedá. Jo, a tak to bylo. Proto mi tam dali Jo. Mě tam dali proto, že se mi dva nedá. Já že když měli ty účeky ještě předtím. Ano, ano, tým, ano, tým, přesně, aby přesně. ozaj bol... Tak oni mě dali tam, že řekli, tam jsem to říkal mnohokrát, mě tam vždycky provokovali, že jo? Vemte si, že já jsem byl na celé a chodili bachaři a, a no, pane Kájenku, jsme si mysleli, že stejný frajer tady jedním říže. To víte, no, a zmírova se utíc nedá, to víte, no. A jsem byl na vycházce, jak jsem to říkal taky mnohokrát, jsem byl na vycházce, kde kolem mě chodili všichni ti ostatní vězni, Mimísek, tady Ludvík Černý a Váňa Roubal a, a Jozef tak Kot a Kutílek a tyhle ty, vocásek, že jo. A, a tyhle ty, tam je, známy, jo, ty tam kolem mě chodili a oni byli rozvázaní, rozumíte? Nikdo je nesvazoval, nikdo je nesvazoval. A já jsem na té vycházce měl svázané ruce nohy. Já jsem měl právo jít na vycházku na hodinu, ale já jsem tam byl svázaný. Jo. Prostě to trvalo prostě jako dobu a dobu. A, a oni chodili ty bachaři kolem a vysmívali se mi. Jo. Vždycky, jako, no to víte, tady od nás ne, od nás ne. No a když se to pak stalo, tak všichni brečeli. jo. Jako, tom níro prostě nechtěl věřit. A a všechny ty věci potom. No a tak to už je, víte co, to už je taková ta, taková ta česká trošku ubohost, jo, kdy se hledá, koho potrestáme. Někoho musíme potrestat. Ale oni za to nemohli. Jo. Totiž, já se těch bacharů nezastávám. víte, mě vždycky napadají lidi. V podstatě mali to zabezpečit, aby mě, se, mě, to, jo, mě lidi napadají za to, že když řeknu něco, něco pozitivního o vězních, chci, chci, to jako vysvětlit a chci říct, proč se stalo něco, nebo jak se to stalo, a nebo jak to bylo doopravdy, tak samozřejmě se najde hromada lidí, kteří mi začnou napadat za to, že samozřejmě v rána k ráně se dá, vrah chrání vraha a vy je obhajujete, jak můžete obhajovat ty zrůdy. A Já nikoho neobhajuju, já prostě vysvětluju, a popisuju a mluvím o tom, co jsem zažil a viděl. To je všechno. A to samé je u těch bachaří. Když na bachaře řeknu něco špatného, tak se na mě vrhnou, že jim ubližují, že oni dělají jenom svoji práci. Když bachaře řeknu něco dobrého, řeknu, že za to nemohli, že tak to nebylo, tak zase, jak můžeš ty bachaře chránit, proč je kraješ a tak. Jo, vždycky to bude tak, se nezavzal, že lidi, lidi vždycky vás budou nějak kritizovat a, a ti normální to berou tak, jak to je. A takoví ti, ti hejtři, takoví ti, co sami nikdy nic nedokázali, co sami by si měli udělat pořádek ve svých životech, tak ti hledají prostě všude problém. To je jako natočím video a... Všichni lidi jsou spokojení a pak se objeví pár, máte tam hrozný zvuk, proč si nevezmete mikrofon a proč to neuděláte pořádně a jak to, že to natáčíte špatně a pořád jsou nespokojení. A já to, takže tak, to znáte taky, všichni to známe, takže tímhle tím se nemá cenu zabývat. Jo? Tím se fakt nemá cenu zabývat. Jo? A vždycky to tak bude a vždycky to tak bylo. Takže. No a když, když jsem teda přijel na ten mírov, tak jak jsem říkal, já jsem, víte co, já jsem nikdy nevěřil tomu, že můžu být odsouzený. Já jsem tomu nikdy nevěřil, už jsme to rozebírali minule, nebudem to opakovat. Jo. Prostě nebylo z mého pohledu, nebylo možné, aby mě někdo odsoudil za něco, co jsem prostě neudělal. A to, že na mě Vojta Pokož ukázal za to, že oni ho pak propustili, to bylo přece jasné úplně každému. A ty ostatní svědectví byly v celku jednoznační. nebylo o čem se bavit. Jo. Tam ti lidé, co to viděli na místě činu, všichni na mě ukázali, řekli, tento není a soud se řekne, no ale oni se pletou. No tak, tak jako, co na to říct dál, Jako, jo? A to se k tomu se nebudeme vracet. Jo? No, no. Takže já jsem přijel na ten míru fakt jako naštvaný, s tím, že jsem říkal, dobře, tak teď já vám teda ukážu, když se nedá jako tady spolehnout na spravedlnost, no tak si uděláme spravedlnost podle sebe a já tady z toho vězení uteču a nechám utíct i ty ostatní a, a, byl jsem fakt rozlobený. Zkusil jsem ještě ze začátku samozřejmě, jsem psal na všechny možné strany a na všechny možné instituce a snažil, je, jsem, toho, snažil, toho, jsem toho, snažil, jsem, se vysvětlovat, snažil jsem se vysvětlovat, snažil jsem se vysvětlovat to, že, že prostě nemůžu být odsouzený za něco, co jsem neudělal. Nikoho to nezajímalo, nikdo mi neodpovídal, nějaké zákonné lhuty, že do 30 dnů vám má někdo odpovědět. Jednou jsem byl odsouzen na doživotí a přes se nikdo nebaví. Jo. A paradoxní bylo tam, že ten ředitel, ten kohoutek, tak ten, jo, to bylo, už jsem to taky říkal mnohokrát, on prostě přišel a říká, jo, já vím, že jste nevinný, no, o to je to horší, že jo. Říká, já vím, vy jste nevinný člověk a dostal se do životí. Pro mě jste největší hrozba, o to víc já vás tady budu hlídat. Jo, takže on On jako psycholog mě tam šikanoval a opravdu mě tam buzeroval a věděl, že jsem nevinný. Víte co, to je, to je, to jsou hrozný věci. Jste mal tu motivaci no. A... vlastně. Motivací. no a on, když jsem mu to říkal, říkal jsem mu, říkal jsem mu, pane řediteli, jak se ráno na sebe díváte do zecala, když se holíte, když víte, že jsem nevinný. A on, no to víte, bližší košile než kabát, jo. jo, prostě takhle to prostě je. Jo. a potom, když jsem utek, tak všichni mi to vyčítali, že kvůli mě přišli o práci některý lidi. No jak kvůli mě? Oni prostě dělali svoji práci správně. Tam opravdu se nestalo to, že ti bachaři by mě nějak nadržovali nebo že by udělali něco, co nemají. Tam se stalo to, že oni tam takhle pracovali celý roky. Tak to bylo protože nastavené. ten systém tam takhle byl nastavený a já jsem využil jenom díru v tom systému, to je všechno. Jenom jsem využil ty určitý momenty, který mi nahráli k tomu, abych mohl z toho vězení utíct. Nic jiného se nestalo. A k tomu bychom se chtěl dostat, že jaké alternativy jste zvažoval, alebo jednoznačně ten účet z toho okno, z byl hned první, alebo byly nějaké. Ne ne, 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 nejdřív první, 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 abyste tomu rozuměli. Já já když jsem přijel na Mírov, tak doživotní vězni byli ubytovaní jenom na jednom patře. A to znamená, to byl takzvaný druhý oddíl. A to bylo, když se na ten hrad přijde, tak ti lidé, kteří se můžou podívat, hrad Mírov má tři nádvoří. Když tam přijdete, tak první nádvoří vlastně ani na hradě ještě není. To je, to je vlastně to, co je před samotným hradem. To je první nádvoří. Pak projdou bránou, a dostávají si nazvané druhé nádvoří, kde vězni mají ty vycházky, dneska je tam, je tam hřiště, kde můžou hrát nohejbal, no. fotbal, jo, takový, takovýhle věci. A dřív to bylo dokonce tak, že celé to nádvoří bylo, že dneska to je rozparcel, rozparcelované plotama. Jo. Pořád v tom vězení prostě přicházejí noví a noví bachaři a vymýšlejí noví a nový omezení, jo, protože jsou nemocní, že jo, ty lidi většinou nejsou normální a protože aby jsme si rozuměli. Většinou to je tak, že ve vězení, když tam přijdou solidní, schopní, slušní lidé a chtějí tu práci dělat tak, jak by se, dělat, jak by se měla dělat, tak ti, co tam nemají co dělat, tak je většinou zlikvidují. Většinou, je většinou je otrávějí. To je strašně jednoduché. Je je Představte si, že je ředitel věznice. Ten ředitel věznice nepotřebuje pod sebou schopné lidi, kteří budou schopnější než je on a připraví ho o jeho místo. Oni kou takového nepotřebují. Oni pod sebou potřebují schopní lidi jenom natolik, aby nebyli schopnější než ten ředitel. Takže on, když přijde někdo, kdo je ještě schopnější a dělá tu práci opravdu čestně, dělá ji poctivě, dělá ji tak, jak by se dělat měla, no tak on udělá všechno pro to, aby ten člověk odešel. Takže mu to tam znepříjemněj a dostávají se na ty vedoucí místa, bohužel, potom takový kreatury, které by tam být vůbec neměly. A to je realita. Samozřejmě, když já to řeknu, tak teď mi všichni napadnou, že tak to není a tak dále. Ale to je realita. Tak to prostě je. A já bych se k tomu asi vyjadřovat už takhle neměl, protože až se tam jednou dostanu, jestli se tam jednou dostanu, tak oni se mě všichni pomstí za to strašným způsobem. Já doufám, že se tam nedostanu, protože nedělám nic nezákonného, nic nelegálního, ale stačí jedna blbá bouračka, můžete být ve vězení. Dostaneme se dělat. jak ty podměky, jo, jo? se teda k tomu. No, může se stát cokoliv, že jo, může se stát úplně cokoliv, jo? Ale, ale, prostě je to tak, že prostě takhle to v tom vězení funguje, jo? Mhm. A ten ředitel ty věznice, když přijdete a on vám řekne tohle, tak jako je to fakt jako smutný. Jo. Ve Valdicích ředitel Kocourek přišel a říká, to samý říká, já vím, že jste nevinný člověk, ale prostě já jsem tady od toho, abych tady vykonával službu státu, já státu vykonávám službu a já musím respektovat rozsudek a můžu si o něm myslet, co chci. Jo. Náměstek ředitele na Mírově tak říkal to samý, říká, za mě, za mě jste to neudělal ale pokud se to udělal, měl si dostat medaily. Protože ty lidi, kteří jsou mrtví, tak si nic jiného nezasloužili. Ano, On vám řekne, džadý, kdyby, ke mně, kdy, kdy. přišli domů a vyhrožovali mi tam, že mi zabijou děti, když jim nedám peníze, no tak já bych je sám zabil. A to, to, vám, řekl každý druhý bachař. Každý říká, jo, a oni, takže, takže takový ti bachaři, oni většinou pro mě jako měli pochopení. Oni si říkali, my si sice myslíme, že nejste pachatel, ale i kdyby jo, tak vy nejste někdo, takový, kdo zabil nějakou babičku nebo nějaký dítě. Vy jste pokud byste byl vrahem, tak jste jiným vrahem než ti ostatní. Ale vy nejste. Jo? A takže to bylo takový, že oni ke mně opravdu přistupovali trošku nějak jinak, ale zároveň ke mně museli přistupovat vlastně úplně nejhůř, jak přistupovali ke komu, protože mě nejvíc museli hlídat. Že jo? Takže mě vlastně nejvíc buzerovali, mě nejvíc prohlíželi celu, pořád dokola, pořád, pořád mě šikanovali tím letím způsobem. A pořád mě stěhovali, na to mírově mě stěhovali pořád celý na celu. Prostě takový, takový fakt, jako to bylo, to bylo až nechutný. No. Ale takže, když se vrátíme k roku 98, takže jsem byl ubytovaný na, na druhém nádvoří, na druhém oddělení. A to bylo, když tam prostě na tu druhý nádvoří se vejde, tak se postavíte a na levé straně je přízemní budova, která má jenom jedno patro, takže ne přízemní, ale budova, která má jedno patro. A v tom přízemí byly různé dílny, a v tom prvním patře, nebo jediném patře, které tam bylo, tak tam byly ubytovaní doživotní vězni, plus vězni, kteří měli tresty do 25 let. Protože v té době těch doživotních vězňů prostě tolik nebylo ještě. Jo? Takže se to ani nenaplnilo těm doživotním vězněma. A na druhé straně, když jste se podíval přes ten dvůr, tak na té pravé straně, tak tam v přízemí zase tam byla kuchyně, na, na tou kuchyni bylo nějaké oddělení zdravotní středisko a tak dál. Jo? Takže takže já jsem byl ubytovaný, já jsem byl ubytovaný na celé, to znamená v prvním patře, a mé okno bylo pět metrů vzdálené od špačkárny, neboli strážní věže. Ano. To znamená, já jsem přišel k oknu a na mě koukal takhle na pár metrů ode mě, tam byla bouda a v ní seděl bachar, který na mě zíral. A to to je prostě to místo, kde jsem se vždycky musel nad tím usmívat. Jsem říkal, ano, tady o tady utíc bude strašně jednoduchý. Protože na té chodbě, na konci té chodbě byla takzvaná kulturní místnost, to byly dvě místnosti, byly propojeny přes záchod a tam ti doživotní vězni s těma vězněma do 25 let mohli chodit společně hrát třeba ping nebo tam se chodili dívat společně na, na televizi hrát tam šachy. A to bylo už v to už bylo v místě, kde se dala jednoduše uříznout mříž, protože ten bachar, který hlídal moji celu, už neviděl na to okno, no, už to bylo pod takovým úhlem, že tam ho teď uříznout ty říže bylo strašně jednoduché. Takže z tohohle toho místa utíct bylo relativně jednoduchý. A já jsem se s těma doživotními vězněmi domluvil, oni všichni, že teda ano, že všichni utečeme, že šeci, oni, a oni řekli, naplánuj to a utečeme. Tak já jsem to naplánoval, řekl jsem, co a jak se udělá, jaký vybavení k tomu potřebujeme, a doživotní vězni mě udali. Ti, co měli utíkat, tak někdo z nich prostě udal, že se chystá útěk. Taková klasika, že? Taková klasika, jak to ve vězení je. Protože víte, ve vězení, kdyby to fungovalo, jak se nám ukazuje různě z různých filmů, jo, že by ty lidi drželi pohromadě, kdyby tam byla ta soudržnost, kdyby tam bylo to, co kdysi možná existovalo, tak vězenská služba by s těma lidma nehnula. Proto vězenská služba pracuje tím stylem, že ona musí ty lidi rozeštvávat, ona musí, aby spolu nekamarádili, aby, aby nedrželi do, pohromadě, protože, no určitě, protože oni, kdyby, kdyby, skutečně ti vězni byli čestní a féroví a, a stateční, tak ta, ty vězni, ty bachaři by neudělali nic. Ale to nikdy nebude. To nikdy nebude. Dneska navíc složení těch vězňů je um, kvalitativně čím dál tím horší a horší a horší. Jo? Je tam strašně moc a tak dále. Prostě to je problém. Jo? To, je, to, je, prostě problém. Takže, takže jsme, to. takže, jsme, takže jsme. Takže jsme. U těch byl vyzrazen, ale úžasný na tom bylo to, že vězeňská služba to brala tak, že to stejně není možné, že to tam nejde. už. Jeho. Ale přesto už byli mazaný na druhou stranu. A začali budovat oddělení, takzvané páté oddělení, a to bylo už na tom třetím nádvoří a to je, když se na ten hrad podíváte a vidíte ten hrad a vidíte tam tu věž nahoře, jak tam jsou ty hodiny a tak dál a pak to, ty, ty vysoké zdi, ty, vysoký, ty, ty, budovy, které jsou vlastně tři, tři budovy, takhle jsou, takhle jsou tři vysoké budovy a jedna je menší, tam je kostel. Takže, takže pátý nádvoří je prostě nebo pardon, třetí nádvoří je mezi těma vysokými zmy, mezi těmi vysokými zmy, tam já jsem pak chodil na vycházku, kde já jsem skutečně jako roky neviděl slunce, jako vůbec tam slunce tam nikdy nebylo. A jsem byl úplně bílej, jak, tohle triko, úplně jsem byl fakt jako to bylo, jak bylo ředitel. A... Jo, takže já jsem viděl oblohu a ono se tam slunce dostalo v určitý čas, ale mi tam dali vždycky ten čas, i tam slunce nebylo, že jo. jo. takže já jsem, opravdu jsem se na slunce nedostal jako strašně dlouhou dobu. Ale, a oni mezi tím, ti bachy na mírově vybudovali takzvané páté oddělení, a to znamená, to bylo oddělení, kde byla, kdysi byla knihovna, a takže Šesté oddělení byla, bylo pod, byla střecha, pod střechou bylo šesté oddělení, potom střechou bylo páté oddělení. A tam oni vybudovali oddělení pro doživotní vězně. Udělali tam deset cel pro deset lidí, s nimi tam budou prostě ti, kteří tam budou, aby teda jako nemohli opravdu utíct tamhle. Tam, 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 se prostě utíct nedá. A aby se tomu rozuměli, prostě je pod střechou je šesté oddělení, tady je takhle střecha, je šesté oddělení, a kolmo na ní navazuje další ubytovací blok a tam je desáté oddělení, deváté, osmé, sedmé. Takhle to, jo, tam jsou prostě čtyři Když se na ten hled podíváte, tak to vidíte. Je to, jednoduchý, já jsem to natočil a nafotil a ukázal přesně, kde která cela, z které celé jsem utekl. To všechno se dá dohledat, když na to přijde. když má někdo zájem, tak si to najdete. A tady, když mě, takže, takže, k tomu se teprve dostaneme. Takže to bylo potom tom prvním útěku, oni tam začali budovat hnedka tohleto páté oddělení. To trvalo nějakou dobu a mezi tím já jsem teda zúžil tak počet vězňů na další útěk. Připravili jsme druhý útěk na tom druhém oddělení. A i při tom druhém útěku zase do životní vězení z toho zuženého, zuženého počtu to stejně prásknul. Takže došlo k druhému udání, takže zase všechno, všechno skončilo, veškerá příprava. A v tenhle ten moment mě přestěhovali z toho druhého oddělení na páté oddělení. Na to nové. A na to nové, kde, kde jsem si říkal, tak tady to bude složitější, protože tam to bylo opravdu z okna, na ochoz, na tu špačkárnu, to bylo 17 metrů, jo? 17 metrů z okna na ochoz. E, to je takzvané cimbuří hrad, jo, vidíte hrad, hrad má nějaký hradby, a. tam, se, tam je cimbuří a u toho vede prostě takový chodníček na tom cimbuří, to je ochoz, se tomu říká, tam je zábradlí, že jo, a potom se celý ten hrad dá obejít dokola, to, celý ten hrad můžete obejít. A ty špačkárny jsou právě na těch hradbách. A ty jsou na těch hradbách, ano, vždycky je ta strážní věž a prostě, je, je, teď bych je přesně popsal, kde která je, ale to taky není potřeba, protože to se všechno dá zjistit. Dneska se to dá zjistit jednoduše. Takže já jsem, já jsem přišel na to páté oddělení a automaticky, úplně automaticky, aby se tomu rozuměli, prostě chodba, z každé strany chodby pět cel. Pět cel, které vedou na svobodu, a pět cel, které jsou do toho třetího nádvoří. Takže já jsem šel automaticky do té cely, na to třetí nádvoří říkal jsem, nebudu mít na tu druhou stranu celu. A oni, ne, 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 vy půjdete dát na celu číslo čtyři, která budete koukat pěkně do lesa. Jsem říkal, to je docela zajímavý tak jsem šel na celé číslo čtyři. a já jsem byl na celé číslo čtyři, z který jsem koukal do lesa nebo ven do kraje, kde jsem byl vidí, tam, vidíte až mohelnici. Jo. Takže takový jako, jako, pěkný výhled, akorát s tím, že vždycky chodí říká, jen se pěkně podívejte, tam se v životě nedostanete, otuť jenom v penálu, tady vás odvejte, tady ven jenom v rakvi. A tak se podívejte, jak vypadá les, protože vy, vy v něm nikdy už chodit nebudete. A. Takhle vás ty bachaři jako, jako jsou takový příjemní. Oni vás podporují, prostě vás vyloženě, vás psychicky podporují. A oni mi tam dali proto, protože jak jsem vám popisoval tu špačkárnu, kde jsem na tom druhém oddělení a ten bachař na mě koukal z té špačkárny přímo na mě, tak to byla špačkárna, která od tohoto místa, toho pátého oddělu, od ty cely, byla řekněme 35 metrů. Takže ten bachař, který dřív mě koukal do okna, tak teď seděl na špačkárně a koukal, já seděl a takhle podle té zdi koukal na to okno, kde jsem byl já, těch 17 metrů vysoko ale. Mm -hmm. Takže on tam měl za úkol sedět a koukat podle té zdi a koukat na to okno, z kterého já jsem utýct nemohl. A to prevýšeně bylo těch 17 metrů. Ano. A mezi tím špačkařem, mezi tím, mezi tím bachařem, kde on, on měl tu kukáň, kde je ta strážní věž, kde on v ní sedí a on ji de facto nesmí opustit, takže on z ní vyjde a kdyby šel po tom ochozu dál, tak by přišel pod to okno pode mnou a na to zábradlí, to bylo přesně 17 metrů, takže na ten, na ten chodník, po kterým on šel, tak to bylo 18, řekněme. Jo? Tak A. asi. A, ale já jsem to měl změřený, že potřebuji lano 17 metrů, abych zaháknul tu kotvu na to zábradlí. Jako jsi to změřal? Odhadl nějak? Jakou techniku máte na to? No, tak jsem e, vzal nit, na ní jsem dal malinký závaží, to jsem vyhodil na, z okna A až na to, až to tam, kam to přesně dopadlo, jsem to přesně změřil, pak jsem to přesně změřil k tomu, té mé mříži, pak jsem to vytáhl no a měřil jsem to přesně. A to se nikdo nevšiml vtedy, hej? To na, na 35 metrů, když není úplně ideální počasí, tak nevidí, no, nevidíte, no, jestli, jestli tam nějaká nit někde vysí, no, nevysí. No. Letí, neletí, jednoduše, takže než jsem to musel celý změřit, pak jsem musel přijít na to, jaký materiál budu potřebovat, takže jsem musel získat něco, z čeho udělám lano, takže takže na Mírově se mimo jiné, v tom hradě jsou různá pracoviště, jak třeba Siemens a tak dále, tak, tak tam dělají motory, elektromotory tam dělají a a mimo jiné tam bylo pracoviště, kde se vyráběly žaluzie. No na žaluzie, jak každý ví, tak jsou provázky takový speciální, které jsou strašně pevný. Mm -hmm. žaluzie, když zatáhnete, tak se to nesmí utrhnout. Že jo. Takže tam byly obrovský kluba provázku na žaluzie. No a já jsem od těch lidí, kteří tam pracovali, tak jsem kupoval ty provázky a oni mi je nosili po 20, 30, 50 metrech. Zase, ale přes jsem to měl udělat, tak, že to zase vědělo strašně A Ale že vás nezrazili zase tedy, No tak oni za to dostali kafe a tabák a cigarety a prostě tam zase... Prostě ne, nevidělo to půl mírova, že jo? No. jo? Takže ti, kteří to tam teď nosili, tak neviděli ani, komu to nosej. Víte, to bylo udělané tak, že ti pracovníci tam pracovali, tak tím vždycky prostě na, na, kus, na kus kartonu namotali, prostě 30 metrů, 25, 50, různě namotali a dali to někomu, který jim za to dal bohužel je to tak, že vězni vždycky říká, mají v hlavě jako e, kafe a z tabáku kostku, no. nic jiného tam nemají. A pak samozřejmě drogy. Jo. Drogy, drogy kafe, tabák, to je to, co vězně zajímá. Vězně, jo, jsem ve vězení, tam ty lidi sedí 10 let, a já se ho zeptám, prosím tě, a kde je ta špačka na tam za tím rohem? Jaká špačka na tam žádná není? On to neví, protože on se o to nezajímá, že? On no. se zajímá o tabák, o tabák, o kafe a o drogy. Nic ho nezajímá, že tam, že tam je špačkárna, na toho, nezajímá, že jo? Takže to jsem si všechno musel rád zjistit, že jo? Takže velice problematickým způsobem, nemá cenu to moc rozpitávat, jsem získal tolik provázků, z kterých jsem mohl splíst lana. A ty lana uh, jsou dneska, samozřejmě je to nějak, tam, to je na Mírově v muzeu a na muzeu v Praze. Tak? tam mají Až takhle dostaně, to tam mají. Jo. Jo jo, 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 to takhle je. Když přijdete, když přijdete v Praze do policejního muzea, tak, tak tam je lano, s kterým se utíkalo z Mírova a na Mírově oni tam mají takovou výstavku v kostele, kde tam je taky to lano. Je to v, je jen ale nějaká veřejnost tam dostane. Ne, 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 to právě pro veřejnost, když se veřejnost dostane. Jako... Nějaké dní ano, dver? ano, ano, oni tam občas pouštějí na exkurze lidi, jako, jo, tak se tam občas takový ti lidi, co studují třeba právě nějaký, nějaký ty věci jako správní řízení a práva, tak se tam dostanou. A to je, je to na věznici, záleží na věznici, koho tam pustí, na půzní. Ono to není zvykom, takže nějaké dní otevřených dveří, myslím. Netuším, okay. netuším, netuším. Vím, že tady se dějou takové podivnosti, jako, mm, jako, děl. <laughs> tady se dějou opravdu podivnosti a dostávám hromadu různých zpráv, že, že bych se divil, co tady se teď odehrává. Ale na konci, když čas. Ale to vůbec bude. nemusím, to nemusím vůbec řešit. To, uh, takže k tomu mírovu ještě to jenom řeknu, že... Mali jste ty provázky. A... jsem měl, ano, měl jsem, měl jsem provázky z žaluzí, z toho jsem vyzkoušel pevnost, takže jsem mezi v celé, mezi katrem a tom mříží jsem natáhnul provázek, druhý, třetí, vyzkoušel jsem, kolik ten jeden unese, pak jsem spočítal, kolik potřebu, spočítal jsem jednoduše tam prostě ten sklon, jaký byl sklon, protože si uvědomte, že to je opravdu sklon takový, to, to, je, teď máte, že ho, samozřejmě zemská přitažlivost, zrychlení a tak dál, takže musíte spočítat, jakou rychlostí, kolik vážím. Já přes to no, takže to musí mít nějakou pevnost že a tak dále. Takže tohle to všechno bylo jasné. Jak, získat, jak získat teď? Potřebujete nástroj na uřezání říží. To je další obrovský problém. Takže, a tam nemohla být, to nemohla být normální pilka, to ne. To popisuju to dobře v dokumentu Jáka Jinek, tam to popisuju ano. proč, co náč. Prostě speciální pilka, která samozřejmě řeže rychle a potichu. Je to, to kouzlo je v dlouhých zubech, takových vlasových dlouvatáncích zubech, které řežou opravdu potichoučku, to je jenom šustí, ne. nesmím to vyslyšet. Mírov je úžasný, kdo máte zájem, zajděte si na Mírov a jděte po ten hrad, a budete v šoku, jak je tam všechno strašně slyšet. Tam prostě já jsem seděl u toho okna a lidi, když šli potom pod tím hradem, tak jsem slyšel, co si povídají. Prostě jak ten zvuk stoupá nahoru a zase naopak slyšíte všechno, co se v tom hradě děje. Všechno je slyšet. Tam řezat normální pilou nejde, protože to by půl, hradu vědělo, že někdo řeže mříž, jako to nešlo. Takže získat řezný nástroj, veliký problém, a potom teda získat to lano, pak ho uplíst a pak udělat, jak ho udělat, aby to, aby to bylo jako v pořádku, aby se neutrhlo a potom kde vezmete kotvu na to, abyste zahákli to lano za to zábradlí, že jo? Mm. Takže z té postele, to jsem taky tak popisoval, ukazoval, e, jsou prostě vojenské postele, vězenské postele, tak ta příčka, která je taková, to taková pásovina, která je silná, řekněme, 3 mm, e, silná pásovina, která je přinítovaná na dvou místech té postele, se ta postel sklápí, že jo? Tak tu jsem utrhl od té postele a z ní jsem v rukách stočil hák prostě. A, tak no. na to to takže, to... takže to se přivázat na to lano, pak udělat hák, že jo, a jsem pak pustil to lano na zábradlí, aby se zaháklo. A jak ho pustíte, jak ho... to nemůžete tam házet a tak dál. Takže zase se musel udělat lanovku, to znamená, dál se musel získat vlasec, takzvaný rybářský vlasec, normální silon, dostatečně silný na to, aby se na něm dalo spouštět to lano. Na to jsem přidělal zase, nakonec toho vlastně jsem přidělal háčky, dal jsem baterii, hodil jsem tu baterii za mříže, za, za cimbuří, to znamená za hradby, za těma hradbama zase byly osnatý dráty, za ty osnatý dráty se zahákly ty háčky, napnul jsem, napnul jsem tento vlasec až ke mně docely, takže od cimbuří, bylo najednou natažený vlasec až do mé cely, takže lanovka. Takže to nebylo, že lano s vyhodili? Ne, to, no, to nejde, to by nešlo, to byste, to byste nedokázal. To no. Takže na tohle ten vlasec potom já jsem přidělal tu kotvu s tím lanem, potom vlasci jsem pouštěl dolů tu kotvu, ona tam dojela až, až na to zábradlí, uvolnil jsem tu lanovku, zahákla se ta kotva, napnul jsem lano, přivázal a teprve pak se mohlo jít dolů. A privazil jste to, čo? O omržu, alebo čo? Omři, samozřejmě, zamříš, zamříš, samozřejmě zamříš. No. jo, asi. samozřejmě zamříš. Tak s tím řížem byl vyříznutý jeden prut, jo. Ano. To bylo snad 4,5 x 4,5 cm čtverhlanej prut, se hodně se. takže tím jsem to sem vyříznul. Nejdřív jsem si to naměřil, že jo? v posteli jsem si natrénoval, čím se protáhnu, jak v těch postelích zase jsou, jsou takové ty šprusle, tak jsem to, to tak, tak jsem, abych, já jsem měl problém se tam hrudníkem mezi to dostat, že jo? protože jak jsem hodně cvičil zase, tak jsem byl široký moc, tak, <laughs> takže, takže, jsem to měl, úplně přesně jsem to měl vyskyč, vyskoušený, naměřený, kolik, kolik je třeba uříznout, abych se tam dostal. Takže říkám, já z toho nechci dělat, že to bylo nejsložitější věc na světě, no ale, ale nebylo, to nebylo, to, nebylo to úplně tak jednoduchý. Já a čekal si... tuším ještě na ten slunovrat letní. A teď ano, a čekal jsem čes, přesně, a musel jsem počkat zase na to ještě, jak bude změna letního času na zimní, aby v 6 hodin už byla tma, protože se to muselo udělat přesně v době, kdy docházelo k velkému střídání stráží, protože střídají se stráže po nějakých hodinách, ale v 6 hodin ráno a večer je střídání směn. Takže jde jeden, jeden závočí, který vede, vede za sebou skupinu bachařů a oni se na těch špačkánách vyměňují a on je odvede. A potom po dvou hodinách třeba zase jde a vyměňuje, jenom oni se posouvají přes ty špačkány dál. Tak. Ale v těch 6 hodin ráno a 6 hodin večer se střídá celá směna na jednou. A to byl ten moment, nejlepší moment na útěk. Přesně ten nejlepší moment. Protože tam jde zase o to, že tam byly takzvané elektronické psy, to znamená zase ještě pod tou špačkárnou nakonec vždycky toho úseku bylo elektronické zařízení, který, když ho někdo přerušil, tak samozřejmě začal signalizovat, že ho někdo přerušil, že by tam někdo les. Takže vždycky při této tý velké službě, při tom velkém střídání, ten bachař vyšel z té špačkárny a k tomu takzvanému elektronickému psomu, jak se tomu říkalo, tak on vzal koště, normálně jsme tak, na dlouhý násadě, a začal tam s ním mávat a zase ten člověk v tom režimu, na tom, na, na tom, na tom místě, kde kontroloval, Jestli, se to, jestli to funguje všechno, tak mu nahlásil, ano, funguje to. A on šel a obešel tu špačkárnu z druhé strany a musel jít kontrolovat to další zařízení. Takže ty psi a to dělat... byl ten moment, kdy on na mě nemohl koukat, on byl za tou špačkárnou a já jsem měl určitý, určitý čas, řádově 20 vteřin, a takže řádově prostě dvě desítky, jo. bylo to o desítkách vteřin, bylo to asi tak 20 vteřin, na to, abych spustil dolů Lano s kotvou, zaháknul, přivázal, skočil si dolů a skočil si z dolů. Tam si měl druhý lano, to nešlo skočit, jo, to už bylo taky tak vysoko. Takže si měl dvě lana, vlastně, jedno krátké, jedno dlouhé, tam už nemuselo být tak pevný. Takže ty to vlastně se druhý... za sebou a si se spustil. Ano, ano, přesně, přesně, takhle to, takhle to bylo. A takže v momentě, kdy ten, kdy ten člověk, který tam hlídal na ty špačkárně, když ten šel, když ten hlídač za tu špačkárnu a ověřoval, jestli funguje to elektronické zařízení, tak já jsem spouštěl dolů tu kotu. Mm -hmm. A problém byl v tom, že ta kotva tam nedosáhla, protože ten Martin Vlasák, co byl se mnou na celé, co mě přesvědčil, že se mnou uteče, co se tvářil jako, že je taky nevinný a že musí se mnou utýct, tak to byl vždycky takový zbabělec a on, on pořád brečel, že se to lano utrhne a já jsem se nechal přesvědčit, že jsem si říkal, ono to tam dosáhne, tak jsem to lano místo já jsem původně měl naplánováno tak, že to lano stačí udělat ze 12 těch provázků. A jak on pořád brečel, že, že se to lano utrhne, tak mě přesvědčil, že ho uděláme ze 14. Tím, jak jsme ho udělali ze 14, tak ono bylo prostě o ten kousek kratší a na to zábradlí nedosáhlo. Takže si představte, že já jsem tam spustil to lano a ono tam nedosáhlo. Bachař byl za špačkáno, ten to neviděl, že to děje, a to lano tam nedosáhlo, takže jsem ho musel vytáhnout zpátky. Tady ten vlasák, no tak na to serem, končíme a jeho spokojený, že se nebude utíkat, Já říkám, tak to teda ne. Vzal jsem to druhý lano, který bylo mnohem tenčí. Co měl u sebe? Co jsem měl u sebe, z něj jsem uříznul dva metry, navázal jsem ho, a pustil jsem to tam znova a na podruhé jsem to zaháknul. A to znamená, ten konec byl prostě z tenčího lana, než bylo celý to lano. Mm. A přesto to, to udrželo. Ten vlasák už ten jako, že to už nemůže udržet. No a já jsem si vzal tu druhý lano a prostě jsem na to skočil a jel jsem dolů. A proto na mě ten bachar střílel. On by na mě nestřílel nikdy. On by nikdy nepřišel na to, že jsem tam pryč, protože on by přišel až kdyby viděl to lano, že tam je. Zdělil ten čas. Ale protože já jsem musel kvůli tomu vlasákovi a kvůli své hlouposti a kvůli své slušnosti a vstřícnosti, chtěl jsem, aby se nebál, jsem si říkal, ale já vážím víc jak 20 kg než ty, jako není o čem se bavit. A on, protože já jsem mu původně nabízel, ať je první. On je první ne, že, že, by to se to mohlo utrhnout. Tak zase já říkám, dobře, tak pojedu, já jsem těší, když se to utrhne, utrhne to se mnou. Jo, a tak dále. Tak prostě, prostě to jsou ti lidi, kteří se tvářejí, že jsou ochotní udělat takovouhle akci, ale ve skutečnosti na to nemají, aby to udělali. Jo. Hmm. Samozřejmě zase se na mě teď ti lidi brnou. no, že každý není šílen, a tak, A to je každý věc, ať říká každý, co chce. A, takže, takže, když ten vlasák řekl, že ne, tak já jsem řekl, ne, já tady prostě čekat dál nebudu, tak jsem se jednou rozhodl, že to, já tak to prostě dotáhnu do konce. Takže já jsem skočil na to lano, když tam bylo po v ten moment už, ale ten bachař samozřejmě už to viděl. Teď, abyste tomu rozuměl, další věc, vedle na tom oddělení byli vězni, kteří to všechno sledovali. Romana těch vězňů to sledoval, už to všichni viděli. Takže ty už křičeli, veliteli, veliteli, on tady utíká vězení. Jo. Ty, vězni jsou nechutní, nechutní, no. odporní. Jo. Prostě se Nezupne. chtějí, se, chtějí, zap, se chtějí bachařům zá, do zadku. Jo. Prostě něco, něco otřesného. Takže vězni křičeli, že tam utíkám. Zase musím říct, doživotní vězni ne, to byli ti jiní vězni, jo. to byli právě z toho jiného oddělení tam naopak byli takoví, že, že, vedle mě na cele byl ten Ludvík Černý a tak ten to měl jako v divadle, že jo, ten tam měl prostě. A na kraji byl Ota Biederman, který, když ten bachař na mě začal střílet, tak Ota na něj házel flašky jako zase, jo. Prostě takový, takže prostě no pak jako komedie, komedie. Jo. a, no a ten, ten bachař, tam se odehrálo to, že on měl, on měl útočnou pušku vzor 58, čemuž Češi a všichni Slováci a tak dále říkají samopal vzor 58, což ale opravdu samopal není, protože samopal je všechno to, co střílí na pistol Náboje a všechno, co má větší náboje, tak už je útočná puška. Ale to je jenom odborná terminologie, kdy tady všichni, co byli na vojně, tak ti řeknou, ty blbej, tomu nerozumíš, to je samopal, přece to je samopal. No, není to samopal, prostě útočná puška je prostě útočná puška. Tak dál. Takže takže on měl tomu, čemu tady říkají všichni, samopal, 58, a takže on mohl přepnout nadávky a mohl na mě těch 30 ran tam na mě vystřílet bez problémů. Ale já jsem měl to strašné štěstí, že to byl člověk, který byl myslivec. Mm -hmm. On měl přepnuto na střelu po jedné po střele, měl Mala přepnuto a on měl návyky z toho, jak chodí střílet chudáky ty zvířata, že jo, tak on prostě na mě namířil a vystřelil a jak vystřelil, tak samozřejmě ta je samonabíjecí útočná puška, takže ona se vystřelí, dojde k nějakému, tam jsou nějaký zpětné plyny, ty prostě vrátí závěr dozadu, tam je vytahovač, vytáhne náboj, vyhazovač, který ten náboj vyhodí a na, na nový náboj ze, zá, ze, zásobníku se dostane do nábojové komory. A on vlastně může střílet tak, že mu střílet jenom bum, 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 může mu střílet. Ale protože on měl ty, ná, ná, ty, návyky toho myslivce, tak on na mě vystřelil. A pak znova natáhnul, zase vystřelil znova. Takže on vlastně vyhodil, vyhodil plný náboj, vyhodil, dostal do, do nábojové zase plný náboj, ano. vystřelil, ale zase vyhodil plný náboj, jo, protože ten prázdný se vyhodí automatickým systémem. Takže on na mě stihnul vystřelit čtyřikrát. On mohl jako stříle, On na mě mohl vystřelit jo. 30 nábojů, ale on na mě vystřelil čtyřikrát za tu dobu, jo. Mhm. A čtyřikrát a díky bohu mě teda netrefilo. A na to já jsem přesně vsadil, že za prvé tma, umělý osvětlení, za to, že se to nikdy nestalo, za to, že já jsem jel po tom laně, tam jsem se skoval mezi to cimbuři. pak jsem povysil druhý jak, sjel jsem po, zase, zase jsem sjel po tom lanu. A teď si zase představte, jo, že pod, tím, pod těma hradbama je černočerná tma. To lano zase bylo zkrácený kvůli tomu, že jsem ho musel navázat tam, to lano, že jo? Tak takže, zase, škol, takže já jsem nedojel až na zem, takže já jsem se, dojel, jsem na nějakou, a už jsem měl, neměl lano, tak jsem musel skočit. A zkuste si někdo skočit do tmy, když nevíte, kde ta země. je. Mm -hmm. To si zkuste. Jenom si zkuste. A jenom ze dvou metrů. Ujišťuji vás, že budete překvapení, jako jo, to to není sranda. To je, príjemné, to je hrozně nebezpečné. Takže já jsem měl trošku pochromaný chodník, teď jsem měl té ruky, jsem měl strženou celou kůži z té ruky, protože sice jsem měl rukavice, ale jak na tom lanu byly prostě po takových kouskách, byly udělané uzly, a... abych mohl zbrzdit jako tu rychlost, tak tu rukavici mi to úplně strhlo. A jak mi to strhlo tu rukavici, tak já jsem se nepustil a strhlo mi to i tu, i tu kůži z té ruky. Že jo? Mm. Takže, ale to prostě nevnímáte, ten adrenalin to vás nebolí, že jo? Takže, takže jsem se dostal takhle. Až dolů. A když jsem se dostal po ty hradby, tak pak jsem ještě musel přeskočit přes takovou panelovou cestu, kde teprve byla úplná tma. Protože po tou hradbou byla tma, pak ta panelová cesta byla osvícená a pak už tam byly ty stromy a už ten lesk po se dal, dalo jít dolů. Civilizace, no mám, takže je. tam na mě ten bachař vystřelil jako naposledy, na, na, tu panelovou cestu. A já jsem skočil vlastně do té tmy a v té tmy tam už na vás nikdo nestřílí, že? tam už on tam nemůže střílet dolů, tam můžou být lidi že? a tak dále, jo? tam už to bylo jasný. No a takže tam já jsem se jednou otočil, čekal jsem na to, až ten vlasák na to lano skočí, protože ten bachař koukal na mě, já tam jsem nebyl, tak on šel zpátky do té špačkárny si sednout, protože v té celé jsme byli po jednom, že jo. Tady ten vlasák u mě byl, vlastně na to odpoledne ho tam pustili ti bachaři, protože to byl bachařský syn, tak on tam měl takový privilegie, jako to byl jako poloviční bachař, tak to byl jediný člověk, který ho ke mně pustili do celé docí celý ke mně pustili jedinýho tohletoho člověka, tohle tohleto. a tohleto. to. ten šach, nebo něco? Prosím? No, jako ta jste mali hrát šach, nebo Ano, no, ta, to ta, je ta, ta, ta taková zástěrka, jako, no. že jdeme hrát šachy. Jako no, no. takže, takže, tam byl ten Martin Vlasák. No a, a já jsem tam čekal teda, protože on už to měl jednoduchý, že jo. Ten bachař nevěděl, že tam je další vězen, že by mu další utíc. Prostě pro něj to bylo kájinek utek celý a hotovo. Jo, takže um, za chvíli měl přijít psovod, který mi mě měl jako pronásledovat a tak dál. A Tenhle ten Martin Vlasák stačilo, aby normálně si počkal, až ten bachar si vlez do, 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 do té špačkárny, skočil na Leno nosil a na něj by ani nestihl vystřelit. Než by, se, než by se zpamatoval, tak on by byl v civilu. Jo. No a já jsem tam takhle za tím stromem stál a Mimísek Ludvík Černý byl ve okně a říkám, tak co je, čekám na toho Martina. A Mimísek říká, já se jdu podívat. A mezi těma celama byly záchody a byly tam vlastně klimatizace, takže tam se zabouchalo na zeď a přes, tu, přes, tu, přes to větrání se dalo normálně domluvit. se jste, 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 Stál se jste na záchodě, druhý na záchodě a normálně se ty lidi mohli bavit. Tam je takže, dělky, no jasně, jasně. Takže, takže Ludvík šel zabouchat na Martina Vlasáka a za chvilku byl zpátky ve okně a no Jirko, tak můžeš jít, on sedí na záchodě, kouří a posral se, no takže klidně jdi. Tak já jsem se otočil a šel jsem pryč, jo. Takhle, takhle to byl celý hlavně útek z Mírova. Takže tento útěk sa vám akože podaril a potom nasledovala vlastne 41 dňová lehota, povedzme 41 dní, čo ste uh, sa niekde povedzme schovával, ale zároveň to teda spôsobilo aj určitú pozornosť pre médiá, pán Klima o tom niekoľko reportáží spravil a to bol vlastne aj účel, či, čo ste chcel dokázať tým, tým útěkom, že poukázať na ten svoj prípad, tak můžu tak stručně povedat, že jako 40 40 dní proběhal, vlastně kde jste se schovával. A co byl váš záměr, nějak stručně? Já to zkusím fakt jako skrnout rychle, protože už jsem to říkal mnohokrát, ale, ale zkusím to rychle. Můj záměr byl ten, že uteču z vězení. Věděl jsem, že co co nastane, věděl jsem, že kolem takového útěku utěku bude opravdu velké halo. Takže jsem požádal dva lidi, aby mi pronajmuli, pronajmuli v Praze dva byty. Jeden byl můj bratranec, který teda se ke mně zachoval jako strašně, pak mě ještě pomluvil. A to už to ani nechci říkat. To, jsme jako to je, to už jsem říkal, to je škoda slov. A ten, ten, mi měl zařídit jeden byt a pak jeden člověk, který, který mi měl zařídit druhý byt, tomu jsem dal peníze na to tomu jsem dal na to peníze, ten můj bratranec peníze nechtěl, to zaříděj. Bylo to tak vymýšlené, že budu mít dva byty od dvou lidí, kteří o sobě nevěděli, takže budu jako nezávislý v tom, že kdyby se náhodou něco stalo, tak aspoň jeden byt bude v pořádku, když budou oba, takže je budu moct oba použít a budu de facto se moc pohybovat nějak a tak dále. A šlo mi o to, že ty byty měly být pronajmuty na tři měsíce, s tím, že jsem předpokládal, že těch pokojů dostane ochranku na tři měsíce, když se do tří měsíců nic nestane, tak, tak prostě se nic nestane. A tu ochranku mu zrušej, pak se s ním promluvím. Už jsem to popisoval v tom prvním dílu, kdy jsme se tady o tom bavili. Že? To byl prostě můj cíl. S tím, že já tímto způsobem docílím obnovy řízení. A v momentě, kdybych byl na svobodě, tak jsem byl přesvědčený, že ten soud bude probíhat jinak, za jiných podmínek, a že Vojta, Pokoj řekne pravdu, že já jsem nestřílel a soud mě musel osvobodit prostě v nepřítomnosti. A potom, až by se dělo, co by se dělo. Takové ty věci, jako se mi každý ptá, jako, proč si neutekl do zahraničí a tak dále. Já jsem nechtěl utíkat do zahraničí. Chtěl jsem nový proces a chtěl jsem se k němu dostat touto cestou. A kdyby to nevyšlo, kdyby to nef nefungovalo, tak potom jsem byl samozřejmě připraven, že teda odcestuju a budu žít prostě pod falešnou identitou někde. Útěče, no, jako, pak už, hol, by to, tak už nic jiného by mi nezbývalo, ale sedět na doživotí ve vězení prostě za něco, co jsem neudělal, byl pro mě nesmysl. Takže to byl můj cíl. Stalo se to že ani můj bratr to neudělal, ani ten druhý člověk to neudělal a bohužel neměl jsem jinou volbu, takže jsem skončil u Marie Černé, který jsem se pak za to tisíckrát omluvil samozřejmě a, a tak to, tak to, no, prostě... vy se to, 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 to byla manželka, to byla manželka Ludvíka Černého, to byla manželka Ludvíka Černého, která bydlela na ohradě a... A on jste věděl cestou Ludvíka Čeho. Já, jasně, jasně. Čeho, všechno, v, v, on mi přesně všechno, všechno řekl, co a jak a tak dál, takže, takže to bylo v pohodě. Samozřejmě, že jsem mi nic neudělal a proč bych něco dělal, že jo. A, ona byla normální, v pohodě, jezdila k, k rodičům na víkend, syna měla, který hodila do školky, takže tam já jsem jako nějakou dobu byl, pak jsem právě říkal, že dobře, takže teda to zařídím, takže mezi tím si zařídím to bydlení tak, aby o tom nikdo nevěděl. Nemohl jsem jít za nikým známým, nemohl jsem k někomu, k nikomu, s kým jsem se znal z ty všichni byli hlídaný, ty lidi všichni je sledovali, že jo? takže to bylo takhle složitý. Ale přesto jsem, když jsem Tady, tady de facto bydlel, tak jsem normálně chodil běhat, do Prokopského údolí jsem chodil běhat, chodil jsem do kina, jo, prostě pohyboval Vždy jsem se. se nějak maskoval. No, no a maskoval jsem se tak, že jsem měl obyčejný brýle a měl jsem čepici na hlavě, že jo. Tak takže to, to, žádný plno Ne, hlavě, ne, že? ne, to, to strašně člověka změní, jo, to je to, je, to, je, to je, to tak je. A to nikoho nenapadne, rozumíte, to nikoho nenapadne, že jdete a potkáte zrovna toho, co všichni hledají, že jo, to nikoho no. nenapadne. Takže, takže to bylo takhle v tom, v tom, čekání a de facto se čekalo na to, až teda uběhne ta tříměsíční luta a s tím, že jsem připravoval, že bych, že bych na ty Vánoce už u té Marie Černé nebyl, že bych se odstěhoval, mezi tím bych zařídil to bydlení a tak dále. Bohužel to skončilo tím, že po 41 dnech mě zatkli a skončil jsem vlastně znovu ve vězení. Že? Jo. To jste čekal, ten tu razíl? Já jsem troška. říkal, že si to může kdykoliv stát, že jo? Jsem říkal, že se může kdykoliv stát. No, vlastně překvapilo vás to, ano. Ne, tak jako samozřejmě, že víte co? Ono ten, to je, moment, ono, se to popisuje, ono se to popisuje různě. Jo. Samozřejmě, že je, že šéf urny, jako musím říct, že třeba když mě zatkli, tak novináři mě pomlouvali různě, jako že, takový, že, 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 jsem prostě, že jsem se pokálel a Bůh ví co všechno a, jo, a že, že jsem zbabělec. A, a musím uznat, že šéf zástavové jednotky Urny, šéf, šéf útvaru rychlého, nasa, rychlého nasazení, tak jako ten se mi jako líbil. On vyloženě řekl, že to není pravda, že já jsem pro ně byl jeden jediný soupeř, že naopak, že jsem se zachoval jako chláp a frajer a vyloženě mi jako chválil, říká, že nic takového není pravda. Tak je to a video. Jo, jo a je, tak je to a je video, je to tam vidět, jak to bylo, že jo. A samozřejmě ta policie u Boha, tak mě schválně ty první zveřejnění v televizi, jo, si že první zveřejnění v televizi, to bylo nejenom, že nahej kájinek, ale i penis kájinka tam byl, že jo, to je, a pak to teda, pak teda po nějaký době to stáhli, že jo, a tak už chtěli mě jako ponížit, ale teď se stalo to, že mi my lidi začali fandit, tak oni vlastně, my udělali medvědí službu, že jo. A ženy spozorněli. Jo, no, jako víte, Víte, co je zvláštní? Všichni vždycky říkají, ženy, ženy nabízky sňatku a ženy mu pekli cukroví a tak dál. Podívejte se dneska na můj Instagram nebo, nebo na YouTube. 70% mužů a 30% žen. Pozor, to je to zajímavé. na tom. to facuje, jo? Publik, Takže, takže ono, když vždycky, a ty novináři je. to tak mají, oni pořád a ženy, a ženy, a ženy, ale ono to tak není. Ono to je tak, že opravdu většina mi fandí muži, než ženy. Což je zajímavý, jako zajímavé. Jako, tady... ale určitě, samozřejmě, nebudeme říkat, že ne, nebudeme říkat, Mílo že ne. Listy, dostával do jsem děmají. strašně moc dopisů, jo, pak, pak vemte si, že já jsem dostal třeba 400 dopisů denně. A já, to, to bylo něco neuvěřitelného. A teď zase ta, ty bachaři byli tak ubojí, že oni začátku mi nechtěli žádný dopisy dát. Jo. Pak už nemohli to zabránit, to mohli zabránit. Tak já najednou mi přinesli prostě tisíce dopisů, jsem měl na stole. Já jsem, no to prostě to byly neuvěřitelné věci. Takže i ty, i ty takový ty pravidla bachařský, že u sebe můžete mít jenom určitý počet něčeho, tak u mě to nešlo, protože mě, oni vám nemůžou za, zakázat přijímat poštu. To nejde. Ano. Ze zákona to nejde. A když se domluví v téhle zemi, že vám tisíc lidí pošle dopis, tak oni vám může tisíc dopisů musí dát a nebudou říkat, ale v kapacita celý není taková, tam se nevejde 20 dopisů, jenom 10. Jo, to jsou takový ty bacharský keci, hloupý, nesmyslný, kdy si bachaři vymýšlejí prostě, jak ty lidi šikanovat. Jo. Takže, takže, tam byly tyhle ty problémy, tam nastávaly a tak dále. No a tak se to, to se od to, toho pak odvíjelo. jo. Celý to, no a pak teprve, a teprve potom přišel vlastně klimat s kloupou, že by se mu o tom chtěli mluvit. No a tam se to začalo medializovat. Ne? No a tam se začalo medializovat. Tuším, za 17 roků mali 17 reportáží vás, tuši. Já nevím, kolik, já se mi fakt, ne, Alebo a jo, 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 oni to dělali tak, že oni vydávali knihy bez mého vědomí, já jsem o tom ani nevěděl. No prostě je hrozný. Ale dneska Ale... jste byli na jedné lodi. Že ten ano, pán, ne, tam, vám... víte, tam, byl, tam totiž to vzniklo tak, že já když jsem, já, když jsem byl, že jo, druhý den jsem se díval po Druhý den poutěku jsem seděl v Praze e, na ohradě a díval jsem se na televizi a tam televize nová přes celou, přes celou obrazovku, měla veliký číslo telefonní a výzvu, ať se jim vozu, ať jim zavolám, jo, že by se mu chtěli mluvit. Jsem říkal, no oni si museli myslet, že jsem blázen. jo, že, jako je, je, jsi malý. No a oni chtěli, oni chtěli, se mnou prostě mluvit, no, tak samozřejmě to nic takového nebylo. Jo, takže tam ten kontakt žádný takový nevzniknul. Ten kontakt vzniknul až potom, když jsem byl ve Valdicích a po tom začení, že jo, po těch 14, tak jsem byl ve Valdicích, tak uh, mě kontaktovali uh, s Klíma s Kroupou, mě kontaktovali. Vlastně prvně, abych řekl pravdu, prvně mě kontaktoval Jan Tuna. Jan Tuna byl první, kdo mě kontaktoval a s Janem Tunou jsem byl první, s kým jsem mluvil, to byl fakt takový seriózní, seriózní člověk. A a potom ten klíma s kroupou mu to de facto sebrali. Jako jo. Oni, oni to... vás kontaktovali za jakým že o té no chtěli, kauze... chtěli, udělat rozhovor, že jo? tak všichni se mnou chtěli mluvit, že jo? všichni chtěli co, proč, náč. A takže přijel klíma s kroupou a oni, oni, je tam nechtěli pustit, protože zase, zase ty ředitele věznic, oni si můžou dělat, co chtějí úplně, že jo? tak je tam nechtěli pustit, tak oni uvolili se ale k tomu, že jim dovolí mi napsat dopis, takže oni mi napsali dopis, ty bachaři mi ho přinesli, dostal jsem dopis, já jsem ho vzal, odepsal jsem jim a jsem, prostě sednul jsem a, a tuškou jsem napsal dopis a napsal jsem jim, prostě, co musí udělat. Že musí jít na generální ředitelství, požádat generální ředitelství, aby jim to umožnili, že televize Nova má určitou moc, takže, takže určitě se domluvit s generálním ředitelstvím. Takže oni šli na generálním ředitelství, to, to povolilo a nařídilo řediteli ve Valdicí, že je tam musí pustit, protože on jako takový, měl takový ty hlášky, oni tak ty ředitelé, které mají, víte, že to je moje vězeníčko a se mi nikdo chodit nebude a já se dělám, co chci a, no. a, moje vězeníčko a do něj jiné. A takhle bychom mohli pokračovat do nekonečna. To má to moc. No, samozřejmě. Takže ale ale bohužel panu Kocourkovi nařídilo generální ředitelství, že je tam musí pustit, takže oni se pak ke mně dostali. A to byla ta první reportáž, která se natáčela v té vězenské kapli, kde oni tam natáčeli, kde to bylo takový vtipný v tom, že, že ten kameraman potom o tom dělal takový rozhovor. On říká, mně se to nikdy nestalo. My jsme byli dva kameramani, jeden měl dělat rozhovor s Jaromírem Jáklem a jeden mohl jet za kaňkem. tak já jsem byl rád, že jsem vyhrál toho kaňka. já jsem takového, že byl nadšený. A říká, a tam, že bylo vtipný, to, že jsme dělali rozhovor a říká, mně se to nikdy nestalo. A on, pan Kajinek mi říká, no ono vám nesvítí to červený světlo, asi nenahráváte. Jako, on říká, já jsem zapomněl zapnout kameru. Jo, takže, takže to bylo jako, jako, jako usměvný. No a, a, o co tam šlo? Tam šlo o to, že když ten kroupa s tím klímou za mnou přišli a teď jsme se začali bavit, já jsem jim říkal, co se stalo, nestalo, jak se to stalo, tak oni samozřejmě mi jako nevěřili. Jo. První bylo docela, co mě docela potěšilo, bylo to, když přišli a řekli, víte, co se děje na nově? A říkám, netuším. A on říká, na nově čtou všichni máš dopis. Říkám, tak si ho přečtou, dobrý. Říká, no jo, ale oni ho čtou z jedného důvodu. Říká, víte, vy jste napsal dopis rukou a v něm není ani jedna pravopisná chyba. Já říkám, no a to je normální, ne? jsme chodili do školy všichni. Říká, a to byste se divil, my dopisy bez pravopisných chyb nedostáváme. Do, jo, to byla doba ještě, kdy, kdy jo, je to fakt jako hodně dávno, že jo. Takže dneska si každý, kdo neumí, kdo neumí česky nebo slovensky, tak si zadá program, že jo, který mu opravuje chyby a je to jednoduchý. Je to jednoduchý jo. Ale říká, ale vy prostě rukou, rukou, abyste neměl ani jednu pravopisnou chybu. A to už jsme zbystřili, jsme říkali, pozor, tady něco nehraje. Jo. Takže je to bylo takový zajímavý, tak jsem se smál. A potom to bylo o tom, že já jsem jim prostě popsal situaci, oni mi samozřejmě moc toho nevěřili, a pak přišli po druhý, a to už byli takový, stejně jako tenkrát jste doktorka, doktorka věc. Chalupová, bylo to samý, doktorka Chalupová, když zařizovala, nebo řešila tu moji milost, tak, tak bylo to samý, taky. Nejdřív mi nevěřila a pak, když si to ověřila, co říkám, tak prostě brečela, říkala, to je neuvěřitelný, vy jste, ne, jste nevinný člověk. A klima s Kloupou byl úplně to samý. Oni nejdřív na mě koukali, samozřejmě jsem byl pro ně zločin, jako všichni ostatní, no, pro ně to je job, že jo, nic jiného. Ale oni pak přišli a řekli, víte, my jsme ještě nezažili to, aby, aby se stalo, že vy nám něco říkáte, policie něco říká. Policie nám říká, nejnebezpečnější člověk v zemi, nejne, největší gangster, největší zločinec, největší, největší prostě člověk, kterého se musíte všichni bát. Musíte se ho prostě bát. A pak jsme přišli všude, kde jste vyrůstal, kde jste chodil do školy, kde jste žil, kde jste se pohyboval, a tam jsme slyšeli jenom pozitiva. My jsme o vás nenašli člověka, který by o vás řekl něco špatného. Všichni vás chválili, všichni, že neberete drogy, že nepijete alkohol, že nekouříte, že jste vždycky všem pomáhal a tak dále a tak dále. Jo? A on říká, a to prostě není možný. Oni říkali, víte, není možný, aby na jednu stranu jste byl zrůda a zločinec a na druhou stranu, aby vás všichni mluvili jenom dobře. A všichni, co vás znali, aby říkali, ne, on nikoho nenapadal, on nebyl agresivní, on nikoho nemlátil, ne, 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 nic takového. Naopak zastával se slabších a tak. Takže oni říkali, tohle je takový obrovský rozpor, že teď musíme jít po tom, co se bude dít. No a začali hledat, pátrat, no a začali zjišťovat, že všechno, co říkám, je pravda. Jo, protože já jsem si říkal, já si nemůžu dovolit něco vymyslet a říct nějakou lež. Protože tady vy přijdete, řeknete, ano, on tady v tom lže, a už se s nebudeme bavit. No. Takže já musím říkat jenom pravdu. A to je nejjednodušší říkat pravdu. Když někdo lže, tak si musí ty lži pamatovat. Ale v mém případě, já jsem říkal, co se stalo u soudu, co se stalo při vyšetřování, co se kde odehrálo. A tam jsou takové strašné věci, kdy soudce klidně vám řekne, novinářům řekne, Jaroslav Durči, Jaroslav Durčí odvolal u soudu výpověď, proč tam byl Říká, Kajinek a on se ho bál, on tam byl v té soudní síni. A já jsem v té soudní síni vůbec nebyl, rozumíte? Je o tom zápis, jo? Když, je, když, je soud probíhá, ano, tak, je tam, tak, je tam, napsáno, kdo byl přítomný a tak dál. A ten soud se úplně klidnil, že vymýšlí si, proč je naučený, že prostě on může všechno, že on si může dovolit všechno, že, že prostě on je de facto neodvolatelný, jo? Sice ta možnost existuje, ale ta se ne, ta se neuplatňuje, to prostě nefunguje. Je to stejné jako s těma bachařema, kteří mlátějí vězně, kteří za komunistů ve Valdicích zabíjeli vězně, utloukali je tam k smrti, že jo? A, a, umlátili je k smrti, doktor na to vystavil papír, že prostě dostal infarkt a nebyla síla, jak tyhle ty lidi ponad odpovědnosti. Po revoluci sice ty lidi soudili, ale nikdo je nikdy neodsoudil. Bohužel, bohužel, ta situace byla taková, že to převzetí moci, když se mluvilo pořád o sametové revoluci, tak víme, že tam byl nějaký jiný pozadí a tak dále. To tady nebudeme rozebírat. Ale fakt je ten, že prostě ti bachaři vězně vždycky týrali a dneska, když, když mají na jinou soudu, tak jsou z toho v šoku. Jak to, že nemůžou mlátit beztresně vězně. Že? Jo? A to samé je i v té justici. Že? Jo? Bohužel, bohužel, znovu říkám, samozřejmě, že většina soudců a státních zástupců a policistů jsou solidní, normální, dělají tu, věci, dělají tu práci dobře. Ale pak jsou ti druzí a když na ně narazíte, tak máte prostě smůlu. Jo? A, a takhle bychom mohli pokračovat de facto do nekonečna. Takže s tím pádem klimosti jako také takže hodí, takže se stalo to. Se to takže nějak. se stalo to, že prostě klíma s kroupou začali zjišťovat a začali pátrat, začali vyslíchat lidi, začali dostávat informace a kde bylo úplně jasný, že jsem nevinej. A měli to nastavený tak, že jeden byl jako ten hodný policajt a druhý ten zlej policajt. Takže kroupa byl ten, co mi věřil Míň, kroupa byl ten ubožák. Víte, kroupa, dneska když budete mluvit o Kroupovi s kýmkoliv, Každý, kdo měl co dočení s chrupou, tak vám řekne, největšího hajzla jsme nikdy neviděli. Člověka, který se tváří, že je ten nejčestnější novinář, investigativec, který je ten nejčestní a na všechny lidi kolem sebe udělal podraz. Všichni lidi, kteří s ním něco dělali, tak vždycky řekli, vždycky na nás udělal podvod, vždycky. A o Klímovi, teď mi chodí, teď mi chodí do, tel, do, mobilu, mi pořád chodí taková, taková reportáž, kde, kde, je tam Josef Klíma, nechce něco natáčet a chlap v Tatrovce tam na něj řve, jako z Klímo ty hajzle a tak dál, natočil si se mnou, lhal si, takže všichni to už viděli, teď mi to pořád všichni posílají, tak já to tam asi zase budu se zveřejnit, a, ale tak je, je to smutný, jo. A samozřejmě, že se, že se člověk může splíst, jo, může se splíst, může prostě, může. Oh, a to, se může splíst. Ale to, co dělali oni, jo. Takže oni prostě, to bylo tak, že Klima říkal, já věřím Kájinkovi tak na 70%, Kroupa, že spíš mi nevěří, než věří, jo? přitom ty informace, které měl, m, jako měl mi věřit, ale to je jedno. Nejde, nešlo o to mi věřit, šlo o to, že měl informace. Úplně nejzásadnější informace, která byla, když dělali rozhovor s Vojtěchem Pokošem, tak oni udělali rozhovor na, na kameru, kde Vojtěch Pokoš něco říká a tak dál. Potom vypli kamery a mimo kameru jim pokoj řekl, že jsem to já neudělal, že to bylo jinak. Že on si tím řešil svůj problém, jo, že on chtěl, vlastně, aby ho pustili. Oni, když na mě ukázal, tak oni ho pustili z vazby. Jemu hrozilo 15 let, on byl, on byl stíhaný za loupež a hrozil mu 15 let, protože to byla jako organizovaná skupina, on byl předtím už trestaný. Takže on za to, že na mě ukázal, tak oni něho pak pustili. V tom minulém videu jsme to vysvětlili. Jsme to vysvětlili, nebudeme se k tomu vracet. A jde o to, jde o to že Klima s Kroupou tohle to věděli a už jsme se o tom bavili. Že Oni pak přišli k soudu, nejdřív slíbili advokátům, že dosvědčí co jim těch řekl. A já jsem 2005 mohl být na svobodě. Kdyby oni to dosvědčili, mohl se být na svobodě. A oni přišli k soudu a u toho soudu Klíma řekl nejdřív, no já jsem u toho nebyl, to natáčel můj kolega Kroupa a Kroupa přišel a bylo to asi potřeba. A on říká, víte, to bylo před třema rokama, já už si to nepamatuju. Oba dva se zachovali opravdu jako hajzlové. Jo. A to nebylo poprvé, a zachovali se tak víckrát, bohužel. Jo. Ale já dál jsem to bral tak, znova opakuju. Pro mě by bylo naprosto úžasný kdybych mohl přijít vězení, a uh, s panem Klímou se obejmout a říct, ale já ti strašně děkuju, já si tě vážím, jsi úžasný a uh, budu ti na do smrti vděčný. Jsi si to asi a, a je. ano, tak jsem si to představoval. A společně, společně bychom dotáhli ten případ do konce. Proč je Klíma s měli další informace, které ani nepoužili? A Klíma s Kloupou vědějí informace, které by pomohly k tomu mýmu očištění. Ale tam se stala strašná věc. Úplně ta nejstrašnější, co byla na konci. Kdy v dubnu roku 2017 Miloš Zeman v Čáslavě na náměstí měl sezení s občany a jeden občan se ho zeptal, kdy udělíte milost Jiřímu Kajinkovi. A on řekl, vážně o tom uvažuji, že mu udělí milost. Roz, rozjel se obrovský kolotoč. Všichni, jako když on řekl, vážně o tom uvažuji, tak novináři se na něj vrhli, že jo, tak dál. A Josef, Josef, Josef Klíma udělal to, že se nechal kontaktovat Filipem Janírem. Filip Janír je člověk, nebudu ho tady popisovat. Opravdu něco, něco strašného. To, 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 to je na dlouhý, na dlouhý pro, problém. Janýr mě oslovil, že on je nevinně. To je člověk, který sedí v Rakousku, je odsouzený na pět let v Česku právoplatně. V Rakousku to není trestný čin, tady je, takže on v Rakousku může žít, tam normálně žije. Je to syn jednoho sociálního demokrata, významného sociálního demokrata v České republice. Jeho otec byl prostě jako tam opravdu vážený. Tenhle jeho syn se snažil řídit svět a tak dál. Napsal mi kdysi do věznění, že ví, že jsem nevinný, ať mu umožním přístup do spisu, že on to dokáže a že tím taky ukáže na to, že je možný, aby on mohl být odsouzený jako nevinný. Advokáti mi řekli, neznáme ho, nemůžeme mu dát přístup do spisu, když ho neznáme. Tak on mi začal vyhrožovat, když jsem mu nedal přístup do spisu, a udělal to úplně jo, něco neuvěřitelného, nebo pro někoho asi uvěřitelného, no a začal hledat Vojtěka Pokoše, našel Vojtěka Pokoše a postavil se najednou proti mně a začal bojovat za Vojtěka Pokoše, že já jsem ten špatný. Prostě takovýhle člověk, ten Janír je prostě opravdu takovýhle člověk. A on kontaktoval toho pana. Tak, kýmu. A, a, a Janír prostě přestěhoval Pokoše e, do Vídně, tam mu zařídil práci a, a pomáhal mu tam a bojoval vlastně proti mně že já jsem ten špatný a tak dále. No a potom, když došlo k tomu, že Miloš Zeman řekl, že vážně uvažuje o tom, že mi udělí milost, tak Janír kontaktoval Klímu. Klíma přijel za hranice, natočil rozhovor s Vojtěchem Pokošem. A ten Vojtěch Pokoš, víte, on to bude znít divně, jo, ale já se paradoxně nejméně ze všech lidí zlobím na tohle toho Vojtěcha Pokoše. Ten Vojtěch Pokoš prostě byl pod obrovským tlakem, oni ho dali do vězení, tam ho drželi, hrozil mu 15 let, nabídli mu, ukážeš na kájinka, jdeš domů. Nejdřív mu slíbili, že do vězení nepůjde, aby se tomu rozuměli. Jo. On původně do vězení ani on nebyl ve vazbě. To byl nějaký vyšší záujem. Jako... Tam oni ho chtěli využít, oni ho chtěli využít ze začátku, takže i když se stalo to střílení, v Plzni se stalo 30. května, tak Vojtěch pokošel do vazby až v prosinci. A on byl přitom stíhaný za loupeč, kde mu hrozilo 15 let, rozumíte, ale oni ho nechali na svobodě, protože ho, ho využívali, chtěli, aby pro ně pracoval. A když potom už si došli k závěru, že ho nepotřebují, tak se na něj vykašleli a střičili ho prostě do vazby, že jo. A on ve vazbě s těma, těma poraněníma, potom střílení, že jo, No a tak on řekl, ano, já vám na něco řeknu, když, budete mě, když mě pustíte. Že jo? Protože to byla ta doba, kdy, kdy si polic policie myslela, že mě vlastně nenajde, takže pokoše v prosinci svědčili do vazby, ale mě potom v únoru zatkli. A když mě v útoru zatkli, únoru zatkli, tak chtěli od pokoše, aby proti mě svědčil a on najednou odmítal svědčit. Že? Jo? On řekl, já proti mě můžu svědčit, když mě pustíte. A oni no. řekli, ale my už tě nepotřebujeme. Jo, takhle taková, ale tam byla špinavost prostě. A on to obhajoval, že potom vaše jako išel na kameru tomu pánovi Klimovi, že to je nějaká obava z vás. Tak no? On právě, když udělal ten rozhovor, ještě předtím, než mi Zeman udělal milost, než mi prezident Zeman udělal milost, tak Vojtěch Pokož udělal rozhovor právě na, na poput toho Janýra s Klímou a tam začal vykládat, že se mě bojí a že jsem strašně nebezpečný a, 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 a Bůh ví co a takovýhle ty věci. A Klíma prostě vyrobil video, kterým chtěl Zemana přesvědčit, aby mě vlastně nepustil. Že? A v tenhle ten moment, když já jsem se pak řekl a, a, a stop, to už jako je za takovou hranou, že už nemůžeme být kamarádi. No tak Klíma začal samozřejmě ve veřejnosti vykládat, že on se najednou dozvěděl fakta, který před těch 17 let nevěděl. A prostě lže, jo, to je nějaký fakta. Prostě najednou, že mu Vojta tam řekl, jak to bylo s tím bratrem, že ten bratr ve skutečnosti, že to bylo jinak a takový. A prostě Klíma si vymyslel věci, aby najednou mohl zdůvodnit to obrácení se, jo, kdy, kdy on sám popřel celých těch 17 let práce sám sebe. Ale by to proto, protože Klíma nenávidí Miloše Zemana, jo. Klíma je přesně ta preská kavárna, která nenávidí Miloše Zemana. Hmm. A on byl prostě všechno, co může prostě použít proti němu, všechno, jak mu znepříjemnit život, tak prostě Klíma udělal. A Klíma zneužil mě za to samozřejmě. A zneužil toho Vojtěcha Pokoče taky. Jo. Ale vy jste vzpomínal v jednom že tam byl ještě jeden taký poput pana Klímu, Vlastně ta spolupráce, že on vlastně na vaše méně si spravil i on, vlastně případ své kariéry. A... Tak víte co, on sám sebe, on sám sebe, Josef Klíma sám sebe pasoval do role kajinkologa. Ten, ten výraz přesně on používal, mm. že on je kajinkolog, že on, on, o tom mým případu ví nejvíc a on si na tom 17 let vydělával, že jo? No. 17 let na tom těžce vydělával, ne jako trošku, jako ne trošku. reportáže, Popula popularita knih, reportáže, jsem říkal, jako vemte si, že jedna, jedna, jedna on ten, nějaký robil tenkrát, tím. no samozřejmě, to, tam, tam, těm lidem vykládal, jak, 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 prodává knížky a posílá mi z toho díl, abych měl na svačinu, nikdy mi nic nedal, ani korunu, jo. Já jsem potom potkával lidi v Jobcivilu, kteří mi říkali vždycky, my, my jsme vám posílali peníze na svačiny. Já říkám, jak jste mi je posílali? No, když měl pan Klíma besedy a prodával knížky o vás, tak my jsme se ptali, jestli o tom víte. A on říkal, že samozřejmě, že část dostanete vy, tak my jsme kupovali knížky s tím, že vám přispějeme na to, abyste měl ve vězení jako lepší podmínky. A my jsme si mysleli, že vám ty peníze dává. Já jsem říkal, nikdy mi nedal ani korunu. Prostě. A on pak to vysvětloval tak, že on ty knížky napsal sám, takže co by mi něco dával. Že jo? No. Ale těm lidem to prostě vykládal. Ty lidi si to nevymysleli. Rozumíte, když jete po ulici a zastaví vás jeden, druhý, třetí, pátý, desátý, a všichni říkají to sami a neznají se, no tak by to bylo divný, kdyby si to vymysleli všichni, že jo? Určitě, to by bylo divný. že jo? Takže to bylo bohužel takhle, no? A, a tam byly takové ty věci, víte, když ty naše vztahy byly normální, tak on vždycky říkal, jako že, že když půjdu z vězení, takže můžu bydlet u nich, u nich doma, jo? že oni mají prostě velkou vilu a že tam prostě mají garzonku, kde můžu u nich bydlet a vždycky říkal, když jako mám dceru, to bych s nikým nepustil nikam. Vy jste jediný člověk, s kým pustím na diskotéku, vím, že když půjde s váma, že se nikdy nic nestane. A to myslel naprosto vážně. A to potom, samozřejmě po jim propuštění, to bagatelizoval, vždycky říkal, no já to tak nebylo, já jsem to tak nemyslel a, a to bylo v věrtu. A, no, no. Prostě, větřilo, prostě bohužel, je to smutný, jo. říkám znova, bylo by úžasný, kdybych já těchto lidí si mohl vážit. A mohl bych prostě o nich říkat jenom to dobrý. Ale já říkám jenom pravdu. Já, já jim, já jim neubližuju, já je nešpiním, já o nich neříkám lži, já si nevymýšlím nic. Mm -hmm. Já říkám to, co jsem zažil a viděl. Nic jiného neříkám. A to, že se to někomu nehodí do krámu, no bohužel, jako jo, to je mi líto. Ale, ale, tak to prostě je. Tak... keď už se bavíme o té době vlastně po tom prepustení, uh, vím, že významnou část toho jsme přeskočili, ale o tom vezení si ještě můžeme něco k závěru povedať. Uh, tam jste se sa stretli uh, prvýkrát s takou slávou, že jste to naozaj viděli, určitě jste mali dopisy, listy, informace, ale zažil jste na vlastně kože naozaj tu slávu, tam dav lidi vás čakal, média hned vás oslovovali. Akej, aké, to bylo pre vás? Já ne? k, tomu <laughs> dvážu, já, já k tomu řeknu jednu věc. Jo. Já jsem, víte, lidi mají různé sny, plány, někdo chce být kosmonautem, někdo chce být popelářem, někdo chce být slavná popová hvězda. Já jsem nikdy, opravdu nikdy neměl za cíl být slavný, být jako celebrita, něco tak. Nikdy, mě to nikdy nenapadlo, vůbec, vůbec mě to nenapadlo. A můj útěk z vězení, a priori, jako, jako ten druhý, druhotný výsledek je právě to, že jsem se stal známým. Já vůbec neříkám, že jsem slavný, když někdo začne, vy jste celebrita. Já tohle to jako neberu. Jo. Já jsem prostě jsem známý tím útěkem a udělali to samozřejmě země média. Já, jak jinak by to Media, se dostalo? To, to jinak nebylo. A dneska ty lidi mě napadají, říkají, jo, vy teď kydáte špínu na pana Klímu, ale kdyby nebylo jeho, tak jste ne, nebyl jste byste na svobodě. To prostě není pravda. Já na pana na pana Klímu nekydám žádnou špínu, nic takového nedělám. Já jenom říkám to, co se stalo. A zase úplně na rovinu si řekněme: kdyby to nedělal pan Klíma, dělal by to jiný novinář. Hmm. Kdyby to nebyl pan Klíma, tak by to byl třeba ten Jan Tunář. Prostě kdokoliv vědala, jiný, jo, prostě ten, kdo by se tomu věnoval. A já neříkám, že Klíma je neschopný člověk, vůbec ne. Jenom říkám, že vůči mě se zachoval prostě nesprávně. To je všechno, co si myslím. A jestliže on pak začne, ale že. Oni, víte, Jejich zaklínadlo je takový. Veřejnost má právo vědět, to je zaklínadlo. Ale jak to manipulují. Víte, existuje jedna taková reportáž, kde, kde oni udělali reportáž, která celá od začátku, jo, to bylo to na vlastní oči, ta reportáž od začátku přináší nová svědectví a nový nějaký důkazy, kde všichni jasně z toho vyplývá, že jsem nevinný. Že to by to bylo jinak. A pak nakonec tam vypovídá kluk, který se jmenuje Hoffman. To je, ta je taková kreatura skutečně. Hoffman Brouzda, jsou dva kluci, který viděli místo činu, viděli střelce, přijeli na místo činu, v autě bylo jim 17 let, neměli řidičák, kolem toho takový šel jaký peripetie. Ale podstata věci, oni oba dva viděli přímo střelce, z takovýhle vzdálenosti viděli ho blízko, hned ho ten den popsali, popsali, co měl na sobě, jak byl oblečený, jaký měl prsteny, jaký prsten ve tvaru čtverce a tak dále. Tak dál. To, že jsem nikdy v životě žádný prsteny neměl, to nikoho nezajímá. To chytrá policie vymyslela, že jsem si vzal úmyslně na to střílení prsteny, abych pak mohl říkat, že jsem nenosil, když jsem řekl, že já jsem měl otisky prstů už od roku 82 na policii, tak bych nemohl bez rukavice si tam fungovat. No tak to, že jsem chytrý a tak na takovýhle blbosti. Jo. Ale tyhle ty dva kluci to viděli. Když došlo, když došlo k dokazování, tak oba dva, oba dva když já jsem žádal, ať je přivedou, udělají rekognici i natura, ať udělají konfrontaci, policie odmítla, nikdy to neudělal, řekli, uděláme to u soudu. Když jim ukázali moje fotky, tak ten brouzař řekl, žádná fotka ne. Hoffman, že by mě poznal na fotce, kdyby mě byly ve skutečnosti. Já říkám, ať mě teda přijde vidět ve skutečnosti. Ne. Když došlo k soudu v Plzni, Přišel Brouzda k soudu, takhle jsme, já jsem seděl svázaný v řetězech, že jo, a tak dál. Soud se ho zeptal, říká, poznáváte ho? On říká, ne, ten není. Odchod. Přišel Hoffman, podíval se na mě, řekl, ne, tento není. Odchod, vyřešeno. To jsme minulou videu vzpomínali Po pár krému. letech, po pár letech, pan Klíma s panem Kroupou natáčejí video. Brouzdu od Brouzdy chtěli, aby jim řekl, že to bylo jinak. Brouzda je poslal někam. Brouzda řekl, ne, Kajinek to nebyl, já jsem ho nepoznal, byl to on. Ale pan Hoffman, ten se s nima spojil a udělal video a řekl, že on mě tenkrát poznal. Odrazu, po 20. Tak, a ne, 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 to bylo v roce 2005 nějak, jo. Aha. Takže, takže mě poznal. A teď tam říká, a oni říkají, a proč jste ho na ně neukázal? No, protože on jak šel po těch schodech holohlavej a on mě hrozil prstem. A když se podíváte na to video, tam Klíma to věděl, že to je leš. Já jsem holohlavý nebyl nikdy. No, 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 viděl jsi normál, jsi námi, hej. normální vlasy, no, všechno to věděl, prostě, a já jsem Klímovi říkal: "Ale když přece vy víte, že on lže, že je to není pravda." A Klíma: "No, ale do ty reportáže to, to bylo to bylo to Prostě se to hodilo. Zavrý, já... Ta senzace, on, on, najednou řekl, já jsem ho poznal, byl to Kájinek. A jdete po, jdete, jdete když jste obklopený policií, máte svázané ruce, tam stojí lidi, já jsem ho v životě neviděl toho, já bych mu hrozil prste. No prostě nesmysly, rozumíte? A oni tohle to jsou schopní vydat do reportáže jako za odhalení, jako za fakt. Máme svědka, který najednou u soudu řekl, Kajinek to není, nepoznal jsem ho a najednou po letech byl to on, je to on, no, no prostě. A víte, a jim to nepřijde prostě hloupý, nepřijde jim to divný. A přijdou za váma do toho vězení a tváří se, že jsou kámoši. No. Tváří se, že se nic nestalo prostě. Ale teda... A já jsem ten špatný, rozumíte? A špatný jsem ten já, že jo? Já jsem ten zločinec. Oni jsou ti čestní. Ano. Ti čestní, spravedliví. Tak Oni to... jsou ti, co moralizují. Oni dávají přece informace lidem, ať si lidi udělají názor. Ale manipulují to, že jo? Vy už ty nálepky se asi nezbavíte, že? Odsuděný zločinec já to neřeším, víte co? Já tohle vůbec neřeším. A mně popravdě je úplně jedno, kdo si co myslí. Mhm. Protože já jsem přesvědčený, že lidi jsou buď to chytrý, nebo hloupí. Ti hloupí, ať si myslejí, co chtějí, a ti chytří, když si dají dohromady všechna fakta, když se podívají na to, jaké jsou skutečnosti, tak jim musí dojít, že to odsouzení je minimálně v nepořádku. A ať si myslí každý, co chce. Samozřejmě, že mým cílem dneska je stále docílit obnovy řízení a docílit toho, aby soud řekl, že jsem nikoho nezastřelil. To je mým, mým cílem. Ale pokud se to nepodaří, tak já umřu s klidným svědomím, že tady někteří lidi vykřikují, je odsouzený, tak je vrah. Víte, já těmhle těm lidem nepřeju, aby se dostali do soukolí, kde. Můžou říkat, co chtějí. Ta bezmocnost. A ta bezmocnost je taková, že neuděláte vůbec nic. Uvědomte si, že jste zavřený ve vazbě. Jste zavřený ve vazbě, nemůžete dělat nic. A proti vám je obrovský aparát policistů, státních zástupců, soudců. A ten aparát proti vám pracuje. A ten aparát chodí a přesvědčuje svědky a, a vyrábí důkazy, které jsou nepravdivé. Vy máte sice advokáty, ale ti nemají žádnou moc. V této zemi je to bohužel tak, že advokát je nula, je nic. A je to jedno, jestli to je pan Sokol nebo poslední advokát z poslední vesnice. Je to úplně jedno. Advokáti u nás nemají žádnou pravomoc, nemůžou vůbec nic. A poslední soudce, který, který studoval tak, že dělal všechny zkoušky na popátý, já si to dělám s srandu. jo. a advokát, který vystudoval na červený diplom, a advokát, který pomohl tomu soudci, aby vůbec vystudoval tak potom přijdou k tomu soudu a ten soudce mu tam dá najevo tu svoji převahu, ty jsi jenom advokát a já jsem teď kon soudce. A že ty jsi desetkrát chytřejší, no a co, ty máš černý diplom, já jsem proles jenom díky tomu, že jsi mi pomohl, ale já jsem ten soudce. Tak a já. a, tady a tady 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 tak to tady prostě tady je. Tady je. A Státní zástupce si dělá úplně, co chce. Státní zástupce by měl být člověk, který by měl zaručit, aby teda zákonnost nějaká v tom státě fungovala, ale státní zástupce jako vyrábí, vyrábí falešný důkaz. Já jsem to zažil. Prostě je to něco neuvěřitelného. Je to tak. To jako prokurátor u nás. Bohužel ano, to je, to byli prokurátoři všude, u nás jsou to státní zástupci tady. Poda. A, a tak to prostě bohužel funguje. A říkám znova, já nepřiju těm lidem, aby se, aby se prostě sami ve svém životě setkali s tou obrovskou nespravedlností, kdy nemůžou proti tomu bojovat. Jo. Nemůžou dělat vůbec nic. A vás někdo někdy konfrontoval po v té době, jak si byl na svobodě, nějak z očí do, do očí, či už o, nějaký odborný nebo obyčejný člověk, nějak hlubácký. Já jsem, já jsem, za, vemte si to, že dneska máme leden, jo. 23. května to bude pět let, co jsem na svobodě, pokud se něco mezi tím nestane. Stát se může všechno. Já doufám, že se nic nestane, takže 23. května bych mohl oslavit pět let svobody, což by bylo úžasný. Ale musím tady k tomu říct, za celou tu dobu, za celou tu dobu, ať jsem byl kdekoliv, jsem nikdy nepotkal ani jednoho člověka, který by mi do očí řekl něco negativního. Něco negativního. Ano, zase aktivní, nikdy. Že nesedíte doma. Nikdy. A, a pohybuju se hodně mezi lidma. A samozřejmě, že jsou lidi, kteří mě nemají rádi a kteří mě pomlouvají a, a kteří mě špiní a kteří každou sociální sítě nemá cenu brát vůbec vážně. Jo, tam nějaký, jestli vám na sociální sítě někdo něco napíše tak to, negativně. Někdo. to je vůbec, to je úplně. Když jsem dělal pár rozhovorů pro, pro Blesk a to řeknu, byl jsem v redakci, tam jsme prostě rozebírali různé věci a tam mi právě říkali, přesně říkali. První, co bylo, víte, vůbec se nedívejte na komentáře. Komentuju většinou lidi, kteří jsou frustrovaní, kteří sami nic nedokázali, kteří jsou nuly, kteří svůj život nemají vyřešený, tak ti napadají ty druhé. Že no. jo? Takhle to je. No a člověk si takhle, a to, takhle to je. Jo. Já jenom tady možná, já bych to snad ani říkat neměl. Třeba a, a, mě třeba mrzí, jo, to je pravda. Já jsem, znova zdůrazním, já jsem vděčný Milošovi Zemanovi za to, že mi udělal milost. Jsem mu vděčný a vždycky mu vděčný budu. Ale mrzí mě samozřejmě trochu ta milost, že je prostě podmíněná tou podmínkou. To mě mrzí. Jo. Ta je dobu. A tady ta je, ta je prostě ta podmínka, je fakt jako hrozná. Je to největší možná podmínka, která existuje. Podmínku můžete mít na sedm let maximálně. Jo. Takže já v tom květnu budu mít teda pět let podmínky za sebou. a já tady připomenu Pavla Richeckého. Pavel Richecký je předseda Ústavního soudu v České republice a Pavel Richecký v jednom rozhovoru v televizi se k tomu vyjádřil, se optali, jestli souhlasí s tím, aby ji říkají, kdo dostal milost. A on říká, že ano, že on ten spis zná, že on s tím souhlasí. A říká tam, že jediný, co ho trochu překvapilo, že tam je ta podmínka taková, jaká je. On říká, já jsem si myslel, že Miloš Zeman udělí milost. A udělí ji i s podmínkou. Ale počítal jsem tak na pět let a na úmyslné trestné činy. Mm. A to je to podstatné. Mně nevadí ani sedm let. To je to, že pan prezident se rozhodl, že sedm let, já to chápu, sedm let. Ale problém je, že tam je prostě napsáno jenom podmínka na sedm let. A to znamená, že i na neúmyslné trestné činy. Tak. Takže si představte, že já teď od vás z Nitry pojedu domů, Nešťastnou náhodou se stane nějaká havárie a nějaký hloupý člověk rozhodne, že jsem za to mohl a že je třeba mě pořádně potrestat. A já za havárii půjdu na doživotí do vězení. Je to... A to teda není už sranda. Jo? A to už není sranda. A myslím si, že. Buď to někdo panu prezidentovi dostatečně neřekl, nevysvětlil, možná tam je nějaké nedorozumění, ale jak říkám, i předseda ústavního soudu se nad tím tím zarazil a říká, že, že si myslí, že to je příliš krutý, že vlastně já bych musel sedět jenom doma a bát se, aby někdo ke mně domů nepřišel a neřekl pak, že se mu dal facku a nějaký hodlivý policajt neřekl, on mu dal facku, pošle mu na doživotí no, do vězení. Můžu provokovat, no cokoliv, prostě cokoliv. Jo. A taky proto takový jeden chytrý advokát, takový fakt jako hodně chytrý advokát, který z mého pohledu teda je to úplně jinak, tak jako v televizi vykládal, že Kajinek musí být teď jako pokrotlé, pokrotlé koťátko, pokrotlé koťátko přesně řek, a když budu v hospodě, tak si musím nechat vylít na hlavu třeba pivo a nechat si to líbit. Jo. Tak jsem, já jsem pak v jednom rozhovoru v televizi říkal, že se, že se ten advokát hrozně mílí, že v tom případě bych jednal úplně normálně, jako kdybych podmínku neměl. Prostě, a ten soudce, který by mě se chtěl odsudit za to, že bych někomu, kdo mě vylejvat pivo na hlavu, že bych ho poslal k zemi hnedka, kdyby mě za to chtěl posílat na doživotí, tak by musel být blázen. Jako jo. Ale možný je všechno, že jo? Možný je všechno, ale znova opakuju. Mně se třeba strašně líbilo. Já jsem přijel do Ostravy. Tam se se mnou fotili policisti, oni s tím pak měli teda problém, chudáci. Jo. Já jsem jim to říkal, říkám, nedávejte to na sociální sítě, oni ne, my jsme tady v Ostravě všichni normální, my vám tady fandíme. A oni právě říkali, kdyby náhodou vás v Ostravě někdo chtěl napadat, hned nás volejte, my přijedeme a my to vyřešíme za vás. Máte tu podmínku, my vás budeme chránit. Jo, tak to bylo úžasný. Jo. Já, já, prostě, já teď potkávám policisty, kteří jsou fakt jako skvělí, musím, jak lidi nemají policii rádi, že jo, a tak dál. Tak já vždycky říkám, já proti policii nemám tak vůbec zase nic. Ne, já, nemám, já, nemám, proti policii vůbec nic. Jako samozřejmě tady policie být musí, byla by tady anarchie, to musí být. A bohužel jsem padnul na policajty, kteří holce chovali tak, aby neměli. A dneska, když přijdu do Plzně a v Plzně mě policisté zastaví, a bavíme se třeba chvíli, tak oni vždycky říkají, víte, my tady v Plzni všichni víme, že jste nevinej. Ale to bylo prostě před těma rokama, to byla jiná policie. To, on říká, my to víme, jak to tady bylo, víme, co se tady dělo. Jo, a takže, takže, já opravdu dneska nemám problém s policií. Jo, já, jako, já ke mně se chovají policajti slušně, já k ním, jako, já jsem se vždycky choval s ním slušně. To, že byly nějaký problémy, to prostě vznikly dobře, ale, ale taková je dneska situace a já, já si to považuji, že ty lidi se chovají normálně. Jo. jak by se měli chovat jinak? Jo? Ten váš príbeh potom tom všetci už dobre poznáme, ako sa to vyvíjalo, vyvíja, stále dávate o sebe vedieť. A môžete len tak na odľahčenie, ak ohľadom tej väzby, vlastne bolo tam 23,5 roka, čo je neskutočná doba, povedať, že našel si tam niekedy, alebo máte ste aspoň nejaké obdobie nejakého skutočného a povedzme, že naozaj priateľ, alebo sa nedalo s nimi vôbec nejak... Víte, ja já vždycky říkám, ve vězení je, řekneme, přes 20 tisíc lidí u nás, v Česku přes 20 tisíc lidí ve vězení. A samozřejmě, že i mezi nimi jsou lidi, kteří tam nemají co dělat v tom vězení vůbec. Jo. Mm -hmm. Vůbec tam nemají co dělat. Bezpochybně se například A... to Jo, Jsou so, so prostě takový. A já třeba, víte, já třeba, my s Ludvíkem Černým jsme se bavili úplně normálně, jo. A tam to je jako je paradoxní. Kontakt mezi mnou a Ludvíkem Černým skončil ne tím, že jsem byl u nich doma, to vůbec ne. My potom jsme byli dál, pořád normálně jsme se bavili, všechno v pohodě. A všechno bylo tak, jak má být. A on mi pak jednou napsal dopis, a když jsme byli každý v jiném vězení, tak jsme si jako psali dopisy. A on mi pak jednou napsal dopis a tam mi napsal, že musíme přestat s korespondencí, protože mu bylo naznačeno, že když si se mnou bude psát, takže nebude moct být nikdy podměčně propuštěný, protože udržuje kontakt se závadovou osobou. Aha. Takže a Ludvík Černý tam napsal, že bych mu kazil já mu morální profil. A je, a je, to, je to tak ale to je nesmysl. No no to taky to prostě víte co, ta vězenská služba nikdy nevíte od čeho oni jsou schopní, co takže... co jsou, jsou schopní si vymyslet prostě, jo? No. Oni jsou schopní si vymyslet prostě neuvěřitelné věci. Ale to je, to je moment, kdy já jsem přestal komunikovat s Ludvíkem Černým třeba, jo. A a třeba s Josefem Kotem, který teď zrovna jako úplně nejnovější věc, že bude žádat o obnovu řízení, no tak Josef Kot jako je naprosto úžasný malíř. Jo? On, on maluje neskutečné obrazy. Hmm. A já jsem se, vemte si to tak, jako, jo? v tom vězení jsem se potkal s velkým množstvím lidí a vy tam nemůžete se tvářit, že tam ty lidi kolem vás nejsou, s, s těmi lidmi se bavíte nějak. jo? A samozřejmě je pár lidí z vězení, jsou dneska, musím říct, vlastně dva, kteří jsou v civilu, s kterými si občas napíšu, zavoláme. Jo? vlastně, neříkám dva, jsou tři vlastně. A, takže jsou tam samozřejmě lidi, kteří, kontakt, kteří ne? zůstanou a jsou pro mě normální, slušní, seriózní, solidní. Co si máte myslet o klukovi, který celý život je v pohodě, živí se poctivě, dělá ajťáka, lítá po světě, je, je, má rodinu, dvě děti a do vězení za něco, co je nesmyslný, jo? Kdy, kdy prostě on je odsouzený na 11 let za něco, co prostě neudělal, jo? Kdy, kdy, kdy je, kdy je se, se, prostě konflikt na silnici, on strčí do chlapa, ten chlap spadne, dobře, zvedne se a jde pryč. Za tři měsíce tenhle ten člověk zemře ve vězení, v nemocnici a policie to vyhodnotí tak, že za to může tenhle ten můj známý, který do něj strčil před třema měsícema. Mezi tím ho desetkrát mohl někdo zbít, desetkrát mohl upadnout, desetkrát se mohl boudnout do hlavy, mohl se bouknout do hlavy kdekoliv. A policie je to vyhodnotí tak, že za to může tenhle ten slušný člověk a pošlo ho na 11 let do vězení, rozumíte? To, je jsou, prostě, to jsou neuvěřitelné věci. A takových příběhů ve vězení jsou desítky a desítky. Jo? A vy ste sa vyjadoval tak v krátkosti, iba by som vás chcel poprosit, ako to zažívá vlastně nejaký násilník na ženách, na deťoch? A aké má podmienky vo vezení také ty interné, čo má vezi medzi sebou, mimo bachárov? Víte, dřív to bylo tak, to bylo tak, že když někdo e, znásilnil dítě, zabil ho, znásilňoval holky, ženy, tak přišel do toho vězení a v tom vězení to byly ty nejposlednější, to byl ten největší odpad. Mám takovou představu, Takže taky. vězni, vždycky to bylo tak, že vězni, zase samozřejmě, je určitá hierarchie a samozřejmě vězni jsou rádi, když můžou říct, ty jsi ještě větší zločinec než já. To je taková lidská přirozenost. No. Jo. Takže tam se dějou takové věci, kdy, kdy vrah vám řekne, vám řekne uh, já jsem menší zločinec než ty, protože ty jsi zloděj a ty jsi ukradl lidem peníze a ty si ukradl lidem peníze a ty jsi jim ublížil, oni na to museli pracovat, dřít a ty jsi jim sebral peníze. Ty jsi mnohem větší hajzl než já, protože já jsem sice vrah, ale já jsem zavraždil svoji ženu, která mi byla nevěrná. A ona je kurva, ona si to zasloužila. To jsem slyšel mnohokrát. Já jsem potkal mnoho vrahů, Taky který, pohnuté, takový, jo, takový, zase na druhou stranu, jo, když si vezmete chlapa, který... Maká 16, jezdí, já nevím, s traktorem, nebo to je jedno, nebo někde, to je jedno kde a dělá 16 hodin denně, pořád maká, maká, mají doma dvě děti, manželku a on se vrátí jednou domů a tam manželka s chlapem v posteli, že jo. Prostě mu přeskočí, šáhne do, šáhne, šáhne do skříně, je to myslivec, vytáhne brokovnici a zastřelí je. No. To má efekt, Dostane 14 let a všichni to berou tak, že teda, jo, a já mu říkám, no ale Pepiku, jako, jo, to mluvím o jednom, nebudu ho dál jmenovat, já mu říkám, Pepiku, ale chápeš, ty jsi zabil svým dětem, si zabil maminku a on mi říká, Jirko, byla ta kurva. A já říkám, no, chápeš to ale, ale vlastním dětem si zabil mámu. No. Tak jako nemůžeš to porovnávat. A on říká, no Jirko, ale ty jsi předtím ukradl nějaký peníze. Já říkám, ale to jsou jenom peníze, ty se dají nahradit, ale ten lidský život to už je problém. Ale vlastním dětem si zabil mámu. A co se stalo? Mámu si jim zabil, sám si šel na 14. do vězení a oni skončili kde, že jo? jo a víte, takže každý to má takhle nějak posunutý, každý si to nějak tak vysvětluje. A samozřejmě násilníci na dětech, většina těch vězňů má děti. Takže většina vězňů to stáhne na to, že jejím dětem by se to mohlo stát, tak tyhle ty násilníky na dětech a na ženách, tak ty samozřejmě tam dostávali jako příděl dřív, jako je mlátili všichni, ty znásilňovače tam ty vězni znásilňovali. To se tam všechno odehrávalo ve vězní, to se všechno no. odehrávalo. A samozřejmě takový, z takového toho, takový ty, z té Bible, že jo, si řeknete oko za oko, zub za zub, jo, takový je to správný, ať dostanou to, co Spravný provedli ozalasí, sami, to, co provedli, ať dostanou, ať si to, si to vychutnají. Když někdo, víte, já jsem třeba, bylo to pořád zní divně, jo? ale já jsem zásadně proti násilí. A, a, jako znásilň, znásilňovatě lidi, kteří znásilňují ženský, tak si myslím, že by jako měli dostat opravdu jako mnohem tvrdší testy. Je strašný, když vidíte, že někdo jde paní slečna přes park, tam jí chytne nějaký hovado, tam jí hodinu znásilňuje, tam jí morduje, mlátí, a pak takovýhle, takovýhle dobytek dostane podmínku. Tak to nechápete. No, ale má zničený život vlastně. Nechápete to. Jak může dostat podmínku? Co ten soudce, jak mu může dát podmínku? No. A když mu dá dva roky, pořád, jak, jaký dva roky, sakra? Jo, to je něco strašného. No. Na druhou stranu jsem viděl hromadu lidí odsouzených za znásilnění, kteří ho se nedopustili je strašně jednoduchý obvinit člověka ze znásilnění, který neudělá. Jo. Jsou lidi, kdy se lidi rozvádějí a maminka navede dceru k 13 letou a řekne, že, že táta, nebo, nebo, to nejí táta, nebo to není táta. Jo. Je to, je, to, je to, model. Jo. Se prostě, prostě, strašně, moc, strašně moc těch, těch, křivých obvinění taky existuje. Jo. Takže ono je to složitý. Ale o toho tady je ta policie, to státní zastupitelství, ta prokuratura, o to je tady ta, ten soud, aby to teda vyhodnotil správně, že jo. Takže ti, co něco spáchali, tak ať si nesou následky. Já s tím souhlasím, to je v pořádku. Ale samozřejmě pak ti neviní, to je to hrozný Jako. Ale, ale dneska ta situace v tom vězení je, je opravdu úplně pokřivená. Jo. Kde ti znásilňovači, ti, co znásilňují děti, co je zabíjejí, a, tak oni v tom vězení dneska jsou opravdu chráněni. Vězeňská služba je chrání. Je to o tom, že prostě humanizace ve vě vězení, vy tady se nebudete chovat jako zvířata, vy tady nebudete, vy, vy tady nebudete uh, vykonávat spravedlnost, bo toho jsme tady my. Ale bachaři se pletou, ani oni nemůžou vykonávat spravedlnost. Bachaři tam od toho, aby zavr, zaručil chod vězení. No, po, A ne, aby tam on mlátil nějakýho vězně. O toho tam taky on není. Jo. To, se, to je právě to, co se ti bachaři pletou. A pak, když se to, víte, teď, jak jsem říkal, ty případy prostě začínají se dostávat na povrch, dostává se to, že začínají někteří, někteří bachaři začínají být stíhaní a oni jsou z toho v šoku, protože dřív se vždycky navzájem kryli, kryli je i ti doktoři, všichni se kryli navzájem, takže usvědčit bachaře, že udělal něco nezákonného, byl strašný problém. Je to aktuálně v Čechách, máte takového? Ano, ano, všechu. teď to tam je, teď začíná. Ve, ve, Valdicích, se, ve Valdicích je takový problém, ve světle na je takový problém, v rýnovicích je takový problém. A ti bachaři jsou z toho v šoku, že jo? A lidi na to koukají teda všelijak. Ale já se, vraťme se k těm, k těm násilníkům, a. jo? Vraťme se k tomu, že teď se dostáváme do té situace, což teda podle mě je úplně zvrácený, kdy člověk, který zabije dítě, nebo ho znásilňuje, zabije, znásilňuje ty ženy, tak sám má třeba jenom 60 kg, je to opravdu takový chcípák, a přijde do vězení. Vězenská služba mu dá nálepku MON, to znamená možná oběť napadení, a nějaký program, hej, to Ano, mám? to je prostě, to je oficiálně naprosto a chrání ho. To znamená, že tyto lidi e, chodí na prohlídky lékařské třeba každý týden nebo každý 14 dnů, tam je odvedou, tam se slíknou do náha, oni je a když má někde oděrku, kde se ti to stalo, jak se ti to stalo a on řekne, dal mi facku tam a ten a už ho třeba, jak to, že jsi mu dal facku, už jde na díru za to a tak dál. A končí to takovýma tragédiema, kdy Týhle ti opravdu chcípáci, kdy tyhle ti hajzlové, kdy tyhle kreatury, já se omlouvám, že takhle se vyjadřuju, já normálně nemluvím zprostě, ale jsou situace, kdy je třeba pojmenovat věci pravými jmény. Teraz, tak, a to je potřeba je pojmenovat. Takže tyhle kreatury skutečně si představte, že se ve vězení lehcí chcípák chodí a provokuje vás. A provokuje vás. A on vás provokuje, dělá na vás ramena a, no, ty zmrde, dej mi facku, dej mi facku. Dáš mi facku, jdu to nahlásit a to je konto na moje konto. A někdo se neudrží, napálí mu ji, on běží žalovat, hmm. oni ho začnou vyšetřovat tomu a ten násilník, který mu dal facku, je ten špatný a oni ty lidi jsou schopni soudit za to, že dal tomuhle tomu hajzlovi facku. A když ještě navíc oni to samozřejmě mají propracovaný, Padne, padne tam, začne chodit k doktorovi, že ho bolí hlava, že má otřes mozku a vymýšlí si a vymýšlí si. A dneska prostě je to v tom vězení skutečně postavený úplně na hlavu. Takže dneska, když, když dojde k nějakému opravdu zavraždění dítěte nebo, nebo nějakému brutálnímu znásilnění a novináři začnou psát, ale oni mu to ty věci tam spočítají, tak je strašně smutný, že to ještě píšou takovýhle hlouposti. Já už jsem to vysvětloval desetkrát, už jsem o tom udělal jako několik rozhovorů. A ti novináři prostě opravdu jenom opakují různé nesmysly, kterých platili kdysi. Dneska to prostě neplatí. Ano. Dneska nic takového neplatí. Dneska tyto zrůdy, tyto zrůdy jsou ve vězení opečovávaní vězenskou službou a ta je tam chrání, aby jim tam nikdo náhodou neskřivil vlásek. A oni, to, a, oni to, a oni to zneužívají a ještě provokují ty ostatní. Je to hrozný. Fakt je to hrozný, co sám se odehrává dneska. Jo, a je to, je to fakt jako smutný. No. Tak zažil jste si jako naozaj strašné věci. Mm -hmm. Musíte se stále těchto rozhovorů k tomu vracať. No. Já, ja, ja si vím představit, že na, na vašem městě byste chcel na to úplně zabudnout. Tak. Víte, já musím říct jednu věc. Co. Já mám strašnou výhodu to, že si myslím, že, že mám docela pevnou vůli, že dokážu věci analyzovat a dokážu věci rozlišovat na podstatné a nepodstatné. To jste kluče, co vám pomohli to zvládnout v psychické pohodě. <laughs> tak. A pro mě dneska je podstatné to, že jsem na svobodě, jsem relativně zdravý, uh, relativně, můžu říct, že, že netrpím nouzí. Mám v čem jezdit, mám kde bydlet, mám co jíst, no. mám v čem chodit a já nepotřebuji miliardy ke spokojenému životu. Potřebuju jenom takové prostředky, abych mohl žít a jak tak s oblibou říkám, každý ráno se probudím, podívám se na okno, nejsou tam říže. Můžu se kdykoliv sebrat spím, přice přijde, máme labradorku nádhernou a šauna přijde. Na Instagramě každé ráno vidíme. Be dvě. <laughs> na mém Krásný. Instagramu ji vidíte často. A šauna přijde, strčí do mě čumákem, já se na ní podívám, ona mi řekne, musíme jít ven, tak já se klidně ve dvě hodiny seberu, jdu s ní ven, jdu se s ní projít, zase si dolehnout. lehnout. Nemám s ním sebe menší problém a jsem pořád nadšený, užívám si života opravdu, jako myslím, naprosto naplno. Dělám jenom to, co mě baví nenechám se tlačit do něčeho, co mě nebaví, tak jak jsem řekl, jako budu dělat jenom to, co mě baví a, a, jsem si vědomý toho, že život strašně rychle utíká, strašně rychle plyne, mm. je mi 1,60, víme, že můžeme, ten život může skončit každou chvilkou a rád bych ten zbytek života si prožil v klidu, v pohodě, chodím si zastřílet, chodím na ryby, chodím do přírody, chodím se známými na obědy, na večeře, a samozřejmě rád jezdím a chodím hrát pokr, občas chodím na pokrový turnaje, pár jsem jich už dokonce vyhrál. Takže... Čo taky si vážit jakou výhru? Nějakou... nějaký no to... turnaj, já to, nevím, to takhle vůbec nevím, nevím. no, jasně, jasně, já chodím na pokrový turnaje, takže... Uh... A nějaký turnaj. No tak víte co, já chodím nejčastěji do, v Brně, do Rozdrojovic, hotel Atlantis, kasino Atlantis, to je vlastně moje domovský kasíno, občas chodím někam jinam, teď jsem zrovna byl třeba v Liberci, jsem byl na takovém, kde, kde na mě vypsali jako odměnu za to, kdo mě vyřadí, tak dostal krásnou takovou sošku, k tomu, no, k tomu dostal pět tisíc korun jako, to bounty za to, že mě vyřadil, takže to si myslím, že je super, jo. ale moje domovský kasíno je, je v Rozdrojovicích, to je, je to v Brně, v Brně, já bydlím na jedné straně přehrady a přes tu přehradu se podívám, tak to kasíno vidím přes přehradu. Takže já sednu do auta, za pět minut jsem v kasíně a tam si chodím hrát, tam jsem vyhrál v poslední době, tři, tři turnaje jsem vyhrál, občas jsem na finálovém stole a jsem spokojený, mě to, mě to vyhovuje. Já jsem hrával kdysi mariáž, hrál jsem různý karetní hry, dneska se to nehraje, takže hraju poker a baví mě to. Až mě to přestane bavit, přestanu to hrát. Takhle je to jednoduché. Tak karta mi ten váš příběh začal, ty plán, že ty všechno, jste opisoval, a karta no. mi z těch jasně, je života. jasně, jasně by to chtělo, aby měl třeba na ty karty trošku víc štěstí, ale říkám, já jsem spokojený. Kdyby mě to nebavilo, nebu, nebudu to dělat. Jak mě, jak mě pokr přestane bavit hrát, tak ho prostě hrát nebudu. Tak hovorí se, príležitosti pokr hovorí, že to není o štěstí až tak úplně. Samozřejmě, že hráči tvrdí, že to není o štěstí, já tvrdím, že bez toho štěstí nemůžete no. vyhrát. Ale stále taky jména jsou na těch finálových stoloch. Ano, třeba, ano, nejde. tak hrajou, a tak oni hrajou pořád, že jo? Oni ano, hrajou, hrajou ano. pořád, hrajou pořád a samozřejmě, samozřejmě, že to je určitý umění, ale když budou mít smůlu, nebudou jim chodit karty žádný, nebudou jim chodit žádný výhodní kombinace, tak můžou blafovat, jak chtějí, nemůžou to ublafovat, celý, celý turnaj ublafovat se nedá. Jasné. Samozřejmě, že se to dá ovlivnit, to já, to, a to já nespochybňuji. Jenom pořád vždycky říkám, že bez určitý dávky štěstí se turnaj nedá vyhrát. A na tom trvám a zatím si budu stát. A samozřejmě, že, že profesionální hráči, pokud mi řeknou, že jsem hloupý, že tomu nerozumím. A já s tím nemám problém, já jsem přesvědčený, že tomu rozumím, protože umím počítat. A to je tam podstatné velmi. <laughs> tak. tak jsem rád, že jste poopisali nějakou aktuální dobu, co robíte, nebo to byly časté dotazy z Instagramu, keď jsem robil anketu, v otázky na vás. Zase som vás poprosil podpísať tři knihy, samozřejmě vaše knihy. Podepíšeme knihy. Lebo velká osoba bola na ty knihy. Já si ich takto posuniem. Ľudia aj... Uh, zase budou... A chcem povedať, že byla veľká odozva, keby ich... Tí... Zajemci na Instagramu dostanú knihy. Rozumiem tomu správne. Zase, zase dostanú, hned to vysvetlím. Keby ich mám 200, tak ich rozdám 200. Naozaj veľký záujem o to. A keby vás môžem poprosit... Jdeme na to. Opäť sú to vaše knihy, to nové vydanie. Tak co napíšeme do, té knihy teda? Môžeme ako minulé, například divák kanálu, aby si vedel. Divákovi, napíšeme a, a, divákovi kanálu, aby si věděl, věnuje říkají Kajínek. Ano, tak to může. No, napíšeme takhle. takhle okay. A vás diváci, pokud máte záujem o tuto knihu, určitě dajte follow na Instagram, Napište do správy, že máte záujem o tu knihu. Můžete znova napísať aj tí, čo ste už písali. Je to symbolické, iba tri knihy, tak vyberiem, úplně náhodě vyberiem troch ľudí, kterým ty knihy pošlem. Ale samozrejme ešte bude možnosť, možnost, že aj osobně sa stretnúť s pánom Kainkom, kedy by vám uh, vlastne knihy podpísal naživo. Určite budeme o tom informovať na Instagrame a tiež na Instagrame nájdete aj bonusové video k tomuto nášmu rozhovoru. Takže čo to nebolo spomenuté, nejaké bonusové pikošky sa dozviete aj na Instagrame. Takže choďte na Instagram, dole v popisku videa hneď prvý link a sledujte aktuálne dianie. Zdravím vás z Nitry. Jak vidíte, podepisujeme knížky a tady bude divákovi kanálu, aby si věděl, věnuje Jiří Kajínek. Takže to je poslední, co budu podepisovat. Tak, takže třeba nějakým divákovi se to bude líbit. <laughs> tak, pan Kajínek, děkuji vám velmi pěkně, že jste druhý kameral cestu do Nitry a teda jste, díky vám jsme mohli ukončit ten váš celý příběh, fascinující nechcel som to prvé video nechať v nejakej polovici a ľudia velmi si žádali vlastne pokračovanie tejto časti, tak už len kvôli tomu som to chcel doprať, přinést nějaké informácie a teda vám ďakujem a prajem všetko dobré, nech všetko ide. Tak a <laughs> děkuju, Děkuji. Já jenom řeknu, že jsem rád přijel i po druhý. Víme, že druhé díly jsou méně úspěšné než první, ale pokusili jsme se vám zase zprostředkovat aspoň část toho, co už jsem sice mnohokrát říkal. Tady jsme podepsali knížky a na závěr řeknu, že možná připravíme nějakou takovou společnou akci, kde bychom se mohli vidět všichni naživo a udělat nějaké focení a podepisování a tak dál. Třeba budete mít zájem. Tak se to bude moct zrealizovat. A když ne, tak se nic nestane. Mějte se krásně.